Hezký večer, milí piráti, milé pirátky, milé pirátstvo a milá piráťata. Zdravím vás z improvizovaného vysílacího pracoviště na magistrátu a pevně doufám, že už je to jedno z posledních živých vysílání před tím, než se zase uvidíme face to face. Mám tu čest vás dneska uvítat na květnové krajské schůzi. Společně se mnou jsou tu i našem milém improvizovaném studiu připojení z PKSK i Dan a Honza, kteří se také jistě přihlásí o slovo. A také naši milí koordinátoři Jirka, Pavel a Michal, kterým děkuji za skvělou technickou podporu. Tak, co nás dneska čeká a nemine? Kromě toho úvodního stručného zahájení nás čeká představení nováčků a mám velkou radost, že dneska je tady společně s námi pět zájemců o členství, možná budoucích, kteří by se nám dnes rádi představili a doufám, že do budoucna i rozšířili naše řady. Tak, jsou to Michal Hostonský, František Vosecký, Vojtěch Luxemburg, Mikol Švecová a Ladislav Diblík. Za chvilku dostane Pavel možnost, aby je tady postupně uvedl a dal jim i krátký prostor se detailněji představit. Po tomto bodě bude následovat grilování zájemců o členství, což jsem registroval, tedy že v tuto chvíli asi žádné nemáme, takže budeme mít možnost v čase poskočit o kousíček dál. Potom máme stabilní pevný bod report za pražské předsednictvo. Následuje další pevný bod Michalův, Polákův, mediální tým Praha a potom poslední, takový, řekněme, úplně nejoblíbenější pevný bod, report Dana Mazura za RVčko. Co potom bude následovat v druhé polovině dnešního večera, tak přihlásí se nám, doufám, že jí to program dovolí, Olga Richterová s reportem za republikové předsednictvo, potom už oblíbený report z předsednictva a z pražského volebního výboru od Lory a Oskara, doplněný opět Olgou, a potom klasické zprávy o činnosti za poslaneckou sněmovnu. Dneska, pokud mám správné informace, bychom zde měli být v plné sestavě všech pěti pražských poslanců, tak jsem opravdu zvědavý, jestli se všichni dostaví. A samozřejmě také report Lukáše Wagenknechta za Senát. Předposledním bodem potom bude report za magistrát, který si dnes pro nás opět připravil předseda našeho klubu Viktor Mahrik a úplně poslední premiérově by se nám měla představit Irena Koucká s novinkami z týmu seniorů na palubě. Jak vidíte, máme ten program opravdu nabitý, ani si sám vlastně nejsem jistý, jestli se nám podaří skončit do 8. hodiny, tak jak bývá dobrým zvykem a možná kluci, kolegové doplní, jestli se i dnes počítá ještě s nějakou hospodou. A mám tady technickou připomínku, děkuji za ní, ale na příští bod si potom rozsvítím světla, protože už je tady trošku potemnělo. Tak v tuhletu chvíli moc děkuji za pozornost a předám slovo Pavlu Buršíkovi, aby se ujal představení a grilování nováčků. Tak dobrý večer, zájemců o Piráty máme dnes připojených pět. Já jim hnedka předám slovo, protože oni samozřejmě o sobě dokáží mluvit nejlépe. A jenom bych chtěl avizovat, že se nejedná o grilování, to znamená, že nebudeme dneska pokládat a odpovídat na otázky, bude se jednat o takové krátké 2-3 minutové monology, kdy se nám tihle zájemci představí. Dost možná se s nimi ale setkáme brzy na grilování, kdy už bude ten prostor časový větší a bude tam prostor i pro dialog. Takže nemusíte pokládat otázky, nebudou zodpovězeny touhletou formou. Můžete ale třeba na fóru, kde se představují taktéž. OK, předal bych hnedka slovo prvnímu v domluveném pořadí, kterým je Michal Hostomský. Michale, prosím. Takže ahoj, já jsem Michal. Chtěl bych o sobě teda říct pár vět. Začal bych teda tím, že je mi 23 let, jsem rodilej Pražák a bydlím tady prakticky od malinka, jenom kromě krátké etapy, kdy jsem bydlel mimo Prahu, ale jinak jsem bydlel na Praze 3, potom krátce na Praze 15, na Praze 22 a úplně nejkratší dobu na Praze 5. Takže jsem rodilej Pražák a momentálně studuju Pražskou vysokou školu Vysokou školu mezinárodních a veřejných vztahů. A což je soukromá škola, ale myslím si, že je to velmi kvalitní škola a popravdě mě to poměrně baví. A v politice mám, do politiky mě táhlo to, že bych to získané vzdělání, který jsem
který se snažím získat každým dnem, tak bych ho chtěl nějakým způsobem promítnout do své profesní kariéry a do budoucna bych chtěl zapracovat i na tom, na té politické sféře, na té politické agendě tady jako v České republice, protože mi přijde, že třeba zahraniční politika se u nás jako ne tak úplně pořádně jako vnímá a spousta lidí nemá představu o tom, co se v tom širém světě děje. A proto si myslím, že jsou potřeba tady u nás i nějaké osobnosti, které budou dávat najevo to, že je to zahraničí zajímá a že o tom mají nějaký zájem. Takže to je hlavní důvod, proč bych chtěl já jít do politiky, protože si myslím, že je potřeba dávat najevo, že v tomhletom světě nejsme sami a že se nemůžeme zavírat jenom do té naší malé skulinky tady u nás v republice, ale že bychom se měli podívat i trošku hlouběji dál za naše hranice. A tím pádem bych se chtěl jednoho dne dostat do celorepublikových pirátů a nezdržovat se jenom na krajský úrovni, ale v podstatě pracovat na celostátní úrovni a zapojit se do formování zahraniční politiky. Takže si myslím, že můžu Pirátům spoustu věcí přinést a říkám, mám poměrně velký ambice. Ale nebudu tady o sobě říkat spoustu informací, případně pokud budete mít nějaké otázky na mě, můžeme se obrátit na fórum a můžete se mě zeptat na fóru nebo případně příště na grilování a nebudu už dál zdržovat. Takže děkuju a mějte se krásně. Tak, děkujeme Michale za představení a poprosím Františka Voseckého, zda by o sobě něco řekl. Tak, ahoj Piráti a Pirátky. Já vám děkuju za možnost se představit na vaší schůzi jako zájemce o členství v Pirátské straně. Jsem František Vosecký, je mi 34 let, i když na to možná nevypadám, bo respektive ve smyslu, že asi vypadám trošku hůř, ale nedá se nic dělat. Studoval jsem práva, žurnalistiku, politologii, humanitní studia, byl jsem takový ten multistudent, ale bohužel jsem se na všechny školy jsem nechal a byl jsem dostatečně hloupý na to, abych se chtěl stát profesionálním hráčem pokru, když jsem byl mladý. Což se mi sice teda jako podařilo velmi dobře, ale není to úplně povolání, asi který by člověk chtěl vykonávat nějak dlouhodobě. A vlastně nechal jsem toho kvůli tomu, že jsem se začal věnovat politice. Což je dost podstatná informace, kterou vám chci říct asi hned na začátku. Já jsem byl kolem 8 let, nebo téměř 8 let členem strany Zelených, včetně členství jako v nejvyšších orgánech té strany. Dokonce jsem v roce 2017, tuším, kandidoval na předsedu strany Zelených, kde jsem relativně těsně, asi o 20 hlasů, prohrál s Petrem Štěpánkem a následně jsem asi rok působil v předsednictvu Zelených, než jsem členství ve straně ukončil. Co se týče nějakých pracovních zkušeností, tak krom toho, že jsem se pár let živil matematikou a počítání rovnic v super rychlém online prostředí, tak jsem následně teda nějakým způsobem vstoupil do politiky. V roce 2014 jsem byl zvolený zastupitelem městské části Praha 7 za v podstatě koalici Zelených a Pirátů. Od roku 2015 jsem byl členem rady městské části, měl jsem na starosti podporu podnikání, agendu 21, participaci, zdravotnictví a sport. A vlastně aktuálně, co se týče Prahy 7, tak aktuálně po posledních volbách za koalici Pirátů a Zelených jsem neuvolněným zastupitelem městské části Praha 7 a jsme součástí vládnoucí koalice s bohužel extrémně dominantní Prahou 7 sobě. Po tady tom angažmá na radnici jsem začal pracovat v pražských službách jako projektový manažer. Když to hodně zjednoduším, tak se zabývám tím, aby se v Praze zvýšila hlavně míra recyklace všech možných materiálů a snažím se nějak prosazovat principy cirkulární ekonomiky, jak v rámci pražských služeb, ale tak, což je firma vlastněná 100% hlavním městem, tak i v rámci celého města. Zároveň ještě působím
tuším, že asi od roku 2018 v takový malinkatý neziskovce, která se jmenuje Platforma pro udržitelný rozvoj a etiku. To se zabývá v podstatě propagací zero waste života, veganskou propagandou a dejme tomu, že řešením otázek spojených se změnou klimatu. Co se týče nějakých mých zájmů, tak asi jako je jasný. Já bych poprosil o trošku stručnost. Děkuju. Budu extrémně stručný. Zájmy necháme stranou, jakože mým hlavním zájmem je asi politika, to pochopíte. Mě nejvíc zajímají témata hlavně životního prostředí, cirkulární ekonomiky, odpadů a plus teda exekucí, protože jsem kdysi dávno pracoval relativně krátkou dobu na exekučním úřadě a to byl vlastně největší impuls v životě, který mě poslal do té politiky. Piráti jsou mi sympatický v podstatě odjakživa, ostatně proto jsme třikrát v řadě domluvili na komunální úrovni koalici. Líbí se mi na vás asi nejvíc to, jak jste extrémně jako demokratický a to, že se opravdu díváte do nějaký vzdálenější budoucnosti, než ta, která je za 4 roky, ale že se opravdu zabýváte nějakým systémem, v jakým lidi mají žít a přemýšlíte nad tím, jak by se měl měnit. Takže snažím se být stručnej, takže děkuju, já se rád vykecávám, děkuju moc krát za příležitost a jakýkoliv otázky rád zodpovím, ať už na fóru, nebo mailem, nebo někde na sociálních sítích a podobně. Díky. Tak díky Frantu za představení a slyšeli jste i Frantovu výzvu, ať otázky kladete na fóru a pokud se František nechá grilovat, tak bude i prostor probrat toho víc. A teď bych poprosil třetího v pořadí, kterým je Vojtěch Luxemburg, aby nám o sobě něco řekl. Jo, ahoj, já jsem Vojta Luxemburg a teď mi se nedá připojit kamera, i když to předtím šlo. Tak to zkusím bez toho. Jsem architekt, je mi 30 let, dělám veřejné prostory, dělám jako zapojování občanů do rozhodování v veřejných prostorech vlastně po celé České republice. Často jako jezdíme kolem vlastně všech těch jako menších měst, hodně na severu. Ve svém volném čase jsem táborový vedoucí, mám rád hory, offroadový auta. Dlouhodobě se zabývám věcma veřejnýma. Byl jsem asi rok a půl členem ČSSD na Praze 2 a z tý jsem minulý rok vystoupil a od té doby jsem měl pořád takový jako nutkání něco dělat a proto jsem vlastně i zažádal o přijetí prostě nebo o členství na Praze 1, kde už asi 5 nebo 4 roky bydlím. Chtěl bych se angažovat jak na komunální úrovni, tak na celorepublikový a co bych chtěl řešit, tak je pro mě hlavně jako problematika bydlení a s tím spojených sociálních otázek a taky naše odpovědi na výzvy klimatické krize. Vlastně všechny tady ty nějak věci jako řeším poměrně často pracovně, tak si myslím, že tam mám jako co nabídnout. No a proč Piráti? Protože pro mě Piráti jsou jako společenská síla, která má ambice a schopnost změnit fungování společnosti a státu výrazně k lepšímu. A kdybyste na mě měli jakýkoliv dotazy, tak já do chatu teďka předám svůj mail. A děkuju za pozornost a zkusím si zapnout kameru. Tak potvrzuji, že Vojtovi kamera v předsíni fungovala. Takhle se z toho stalo pouze takové Radio Luxemburg. A já bych poprosil Nikol Švecovou, které kamera taky fungovala a tam bude i teď, aby se představila. Jo. Ahoj, tak já jsem Nikol Švecová. Vlastně já jsem tak více jak 4 roky už docházím do místního sdružení Prahy 1, kde mě tak všichni tam znají a nějak jako bych se rozhodla vlastně požádat o členství už po nějakých těch letech právě na podporu toho místního sdružení a vlastně i proto, abych se jakoby mohla více jakoby podílet vlastně na té činnosti. Takže jakoby mým jakoby tím zájmem je jakoby tady ta místní komunální politika Prahy 1, protože mám taky strašně jako špatné zkušenosti vůbec s tím úřadem tady a vůbec s tím, jako, co se tady doteď odehrávalo. A takže vlastně to je nějaká jako motivace a teďkon
Jsem jako profesí, jsem sociální pracovnice, pracovala jsem různě v neziskovkách, pracovala jsem na ministerstvu na podpoře sociálního bydlení, takže moje téma jsou jakoby sociální oblasti. Moje témata byla jsem vlastně rok v sociální komisi na Praze 1. My jsme tam měli pak takový převrat, o tom asi všichni víte, co se tam odehrálo. A takže vlastně jakoby ty konce momentálně jako nepodíl nějak na ničem, spíš jako dobrovolničím, jako různě na kampaních a guláše jsme dělali a pomáhal jsem Martinovi a Ardenovi. Takže to co se týká těchto oblastí a mám děti, takže jakoby další oblasti jakoby toho, proč vlastně tady chci jakoby ten, tuhletu jakoby tohleto místo prostě tý Prahy 1 trošku jako pomoc kultivovat je kvůli dětem a kvůli tomu, aby tady ten život vlastně jakoby byl i pro lidi a ne vlastně jenom pro turismus. Takže zajímá mě komunální politika, chci být místním sdružením Prahy 1, jmenuji se Nikol Švecová. Mám už vlákno na fóru, takže vlastně se mi můžete na cokoliv zeptat. Super, Nikol, děkujeme. Jak já to správně chápu, tak tebe by si měla potom ogrilovat. Praha 1, místní sdružení, ale chtěla si taky se představit. Jo, přesně tak. S tím Pirátům. A myslím si, že podobně to má i Ladislav Vyblík, který by se teďka mohl představit. Lado. Zkouška. Výborně, slyšíme se, vidíme. Výborně, slyšíme se, vidíme se. Ahoj, já jsem Láďa Diblík, je mi 54 let. Jsem tady teďka jako zájemce o členství v Pirátské straně. Jsem registrovaným příznivcem. V Praze jsem se narodil, žiju tady i pracuju. Prahu mám prostě v srdci. Jo, jsem povoláním produkční v mediální agentuře, která je současně i divadelní produkcí. Prostě ta kultura, to je moje takové jako gro, baví mě to, mám ji rád. Pirátská strana se mi líbí otevřeným přístupem už od začátku, politickou kulturou, tak jak jsem ji poznával, a především body programu. A ty mě právě před 4 lety přivedly k Pirátům na místní sdružení Praha 1, jo, kde jsem našel fajn lidi a vůbec jako všichni z těch lidí jako mě tou Prahou a Pirátskou jako řeknu myšlenkou, jako prováděli úplně od toho počátku a chtěl jsem si to tak, jak se říká, jako trošku jako načuchat jako a říct, jako jestli mi to vyhovuje, nevyhovuje. Samozřejmě vyhovuje, našel jsem tam přátelé, zapálené Piráty a líbila se mi a líbí ta možnost právě u Pirátů zapojení už od začátku do nějaké činnosti, aktivit, třeba do volebních kampaní, jako na stáncích, jako což byly že takové ty komunální volby, ale i do dalších činností, kde jsem teda byl za místní sdružení Praha 1 delegován do výboru kultivace a oživení památkové rezervace. Dál už jsem zapojen, jako mě delegovali Piráti z Prahy 11 do správní rady kulturního jižního města, což je nezisková organizace, a díky tomu mému přehledu jako v kultuře, produkci, tak je to právě ta moje taková ta plaketa, jak to říct, jako nevím, co k tomu říct, jsem životní optimista. Moje takové jako záliby, nebo úplně jako, jsou úplně jako napříč, že něco je ta kultura, výstavnictví, ale mám třeba jako i spoustu jako zkušeností jako ze zdravotní oblasti. Co říct, jako moje zájmy, jsem takový jako i v pozdním věku jako si rád hraju, jako takže zabývám se jako sbíráním historických starých hraček, občas je někde vystavuju, už mi to předůstá přes hlavu, jako jich opravdu jako víc než 10 000 a nebudu o tom radši mluvit, jako je to taková prostě, si člověk plní jako sny, co neměl v dětství. Tak nevím, co k tomu ještě jako říct, dotazy, budu mít taky založené vlákno na fóru, takže cokoliv vás bude o mě zajímat, jako opravdu se ptejte, jako budu připraven a otevřen jako odpovídat na cokoliv. Děkuju. Perfektní. Láďo, děkujeme. A z dnešní skupinky z Prahy 1 bych ještě vyzval poslední, a to Janu Reiterovou, snad to říkám to jméno správně, a tím bychom i vlastně ukončili představování nováčku pro dnešek. Ahoj, moje jméno je Jana Reiterová, asi
častěji to čtu writerová než writerová. A jsem, co se týče Prahy 1 a Pirátů, spolupracujeme asi cirka 2 roky spolu, nebo lépe řečeno, chodila jsem tak jakoby vypomáhat, protože, jak říkal Láďa, jsou tady jako milí lidé a zdálo se mi, že třeba kultura, která je taky mým tématem, je pro ně zajímavá, abych teda řekla, jsem klavíristka, jsem korepetitorka, což pokud bude chtít někdo vysvětlit, vysvětlím, co je korepetitorka. Jsem profesorkou na konzervatoři pražský u dirigentů, stejně tak na Ježkově konzervatoři u dirigentů. A kromě toho, že jsem klavíristka, tak ještě mám děti, takže jsem taky členkou školské rady na Praze 1 v jedné základní škole. Škola se jmenuje Brána jazyků. Potom si myslím, že kromě kultury a školství, což jsou témata, která mě zajímají, je ještě jedno téma a to je společenství vlastníků a krátkodobé ubytování, platformy, Airbnb a podobně, protože žijeme na Praze 1 tady s rodinou v docela velkém domě, kde jsem ve výboru už 20 let. Trošku se musím pochválit, myslím si, že na domě je to poznat, že tady máme jako fakt dobrý výbor SVJ, ale současná situace s krátkodobými pronájmy je pro nás jako opravdu hodně složitá, takže to je další téma, které mě ještě zajímá. Co se týče Pirátů na Praze 1, tak jsem se snažila pomáhat v kulturní komisi, když jsme byli v koalici, byla jsem ve výboru KOPR a pomáhám s granty, co se týče SVJ a s kulturními granty. Pokud by někdo chtěl vysvětlit, co je KOPR, korepetitor, občas třeba taky pomáhám v orchestru FOK, někdy hraju s filharmonickým sborem pražským, mohu vysvětlit asi jak do chatu nebo přes internet mám, napíšu taky do chatu tady svůj mail. Takže tak asi za mě. Tak jenom děkujeme za představení. Tím tenhle bod programu ukončujeme a vlastně ukončujeme i ten následující, protože na grilování jako takové dneska nikoho nemáme. Je ale docela pravděpodobné, že třeba hned příště se to změní a i někteří dnes představovaní by se mohli grilovat. Tím se uspokojí i to, že někteří členové se ozývají při přenosu, že by rádi pokládali otázky, ale v tom zrychleném formátu tak nečiníme. A oproti programu jsme ušetřili závratné 4 minuty a já vracím slovo Mírovi Beránkovi. Děkuju moc Pavlovi, děkuju všem představovaným a ještě jednou mě dovolte, abych se omluvil Matěji Kubíčkovi. Samozřejmě byla to taková zkouška, jestli dáváte pozor, já jsem pozor nedával, tak dopadli jste lépe než já. Ušetřili jsme tedy necelé 4 minuty, tak se vrhneme rovnou na další bod a tím, jak už bylo řečeno v úvodu, uvedení novinek za pražské předsednictvo. V tuhletu chvíli jsem tedy připojený já s Danem. O opětovné připojení se pokouší Honza Hora, tak si to mezi sebou nějak rozdělíme. Tak Honzo už tady vidím a máme ho zpátky. A zeptám se kluku, jestli někdo z nich chce začít. Já bych s dovolením předal slovo, ať se jako moderátor rovnou sám neujímám slovo. Tak Dane, floor is yours. Děkuji za slovo. Zdravím všechny pirátky a piráty a příznivce, kteří se na nás dívají. Doufám, že jste měli příjemný duben a vyhlížíte stejně jako my všichni nějaká uvolňování té naší dlouhodobé situace s optimismem. Já se přiznám, že pro mě byl duben hlavně ve znamení vlastně přípravy všech možných aspektů sněmovních voleb, které budou na podzim, ale co se týče krajského působení, měli jsme několik zajímavostí. Přijde mezi nás za chvilku, přijdou členové nově zakládaného pracovního týmu, kterému říkáme personální tým Praha.
A to je asi highlight toho dubna, který uplynul, s tím, že nás čeká vlastně zbrojení nejenom ve smyslu sněmovních voleb na kampaň, o čemž se tady možná taky zmíníme, ale hlavně budování našich vlastně skillů a poznávání, co v nás je v přípravě na vlastně volby do komunálu, to znamená do městských částí a do zastupitelstva hlavního města na příští rok na podzim. Takže tohle je takový highlight za mě. Zároveň tady vítám, vidím tady Zuzku Freitas a Honzu Horu. Já asi předám slovo Honzovi Horovi s tím, co má na srdci, a potom ještě nějaká oznámení, dáme jedno kolečko. Honzo? Máš něco? Teď mě trošku překvapil, protože jsem si nebyl úplně vědomý, že mám dneska něco na srdci. Nevadí. Dobře, já jsem si říkal, že by si mohl povědět něco ohledně přípravy, řekněme, Pice a jeho upgradeu bezpečnostního. Co se týče bezpečnostního upgradeu, dobře, tak to jsem nevěděl, že teda už bychom to dneska říkali, ale OK, pro vaši informaci, všichni jste si asi všimli, že máme novýho správce Pice, tak jsme společně s koordinátory si udělali takovou menší seanci, kdy jsme prošli Pirátské centrum a v očekávání intenzivní kampaně, která může nabrat někdy i negativních podob. Všichni, kdo mají třeba zkušenost s odpovídáním na Facebooku, tak asi tuší, o jakých negativních podobách mluvím. Tak samozřejmě už teď hledíme i na to, aby naše Pice nebylo, abych tak řekl, snadným cílem pro lidi, kteří by se mohli třeba v budoucnu nechat, já nevím, jak to říct slušně, no, zmást dezinformační kampaní. Jinými slovy, jde nám o nějaký drobný úpravy, aby jsme byli schopni vyřešit třeba nějakou vyhrocenou konverzaci, která má tendenci směřovat i třeba k nějakým výhruškám a podobně, aby jsme si s takovýma věcma poradili, aby jsme si byli schopni do jisté míry v podstatě zajistit bezpečí lidí ve chvíli, kdy... Honzo, já ti do toho skočím. No, já už končím. No. Tomu sloužilo to sezení. S tímhle v mysli jsme se vlastně potkali. Vymysleli jsme několik drobných opatření, takže to, co třeba už byste měli teď najít v Pice, jsou nový bezpečnostní folie na sklech ve vchodu, aby nešly snadno rozbít, prorazit, aby tam nešlo prostě nějak snadno vniknout. Takže bych vás tímto chtěl poprosit o jednoduchou věc. Nelepte nic na skla, kde ty folie jsou vnitř, protože ty folie samozřejmě nejsou nesmrtelné. Čím více tam bude něco lepit, tím rychleji je uděláme. Lepte všechno zvenku, kde ty folie nejsou. Děkuju pěkně. Jo, díky. Tohle to je samozřejmě jeden, a to je vlastně první aspekt, který jsme zavedli ve spolupráci právě s Plavem Zamazalem, a těšíme se na další opatření. Myslím si, že v momentě, kdy vlastně budeme žít normálně a kdy bude Pice plně v provozu, tak se nám všechna tahle opatření a péče budou hodit. Dobře, v tomto chvíli se zeptám Zuzky Freitas, jestli má nějakou zprávu, která nějaký vývoj třeba ohledně Pitu nebo dalších souvisejících činností. Ano, děkuju za slovo. Ahoj, všechny zdravím. Mám dvě zprávy ke ketům. Jsem ráda, že se posouváme malými, ale přesto významnými krůčky. Možná jste zaznamenali, že na foru byla otevřena rozprava k organizačnímu a jednacímu řádu ketů, na kterém má lví podíl Ondra Chrás, který vás pozdravuje, ale dnes má jiné povinnosti. Navrhování je otevřeno do 11.5. a hlasování by mělo proběhnout od 13.5. Takže pokud jste ještě řád nebo návrh neviděli, tak se na něj prosím podívejte. Druhá věc, kterou bych ke tomu chtěla říct,
Naplánovali jsme první z nějakých větších setkání tematických. 15. května proběhne interní seminář na téma Pirátské vize územního rozvoje hlavního města Prahy. Bude se jednat opravdu o interní akci, nicméně rádi bychom tam prodiskutovali se zástupci jednak KETu a jednotlivých městských částí. Máme tam pozvaného zástupce z celostátního rezortního týmu pro místní rozvoj, samozřejmě z magistrátu hlavního města Prahy. Tak bychom si rádi popovídali o tom, jak nastavit pirátskou vizi toho, kam by měla Praha v dalších letech a desetiletích směřovat. Takže tímto vás zvou, pozvánky půjdou dnes večer na příslušná MSK. Děkuju. Velký dík Zuzce. A ještě tady máme otázku, že jsme si slibovali, že bychom se krátce v pár slovech zmínili o zárodku personálního týmu. Tak se zeptám Zuzky, jestli je teď ten pravý okamžik, kdyby případně ještě doplnila, nebo až později. My tady máme přímo zástupce toho zárodku personálního týmu, takže myslím, že bude nejlepší dát slovo jim, aby se rovnou představili. Je to tak dané? Nevidím je tady v redakci s náma teďka. Nevím, takže já to spíš... Možná, jestli nejsou v lobby, v tom případě bych je velmi ráda pozvala mezi nás. Jestli mohou, ano, prosím třeba Jirku Belšána, jestli by je mohli k nám pozvat. A já... Nicméně využijeme ten čas, který zatím máme, než se připojí. Ještě jedna důležitá informace. Začalo se diskutovat ve vlákně k senátním volbám, jakým způsobem by měly probíhat nominace, kdo by třeba mohl být zajímavým adeptem na kandidáta pro senátní volby v příštím roce. Jak víte, bude to asi docela těžká senátní kampaň, protože volby probíhají v obvodech, kde se dá s nejvyšší mírou pravděpodobnosti očekávat, že budou obhajovat stávající silní kandidáti ve všech třech případech. Nicméně sledujte určitě příslušná vlákna na fóru. Myslím, že teď je ten pravý okamžik se vyjadřovat, pokud bychom třeba chtěli sami navrhovat nějakého silného nového adepta. A ještě možná jedna myšlenka, zazněla tady informace, že Pavel Zamazal je novým správcem PICE, tak abyste náhodou se nestráceli v tom, kdo je všechno aktuálním spolupracovníkem. Tak samozřejmě, kromě našich stávajících milých koordinátorů, lidí, kteří se starají o produkci volební kampaně a zmíněného Pavla, jsme rozšířili naše řady o Magdalenu Waldmanovou, kterou dobře znáte, a Simonu Bartovou na pozicích koordinátorech krajských expertních týmů, takže to bych ještě rád připomněl. A společně s námi je tu dnes i Petra Slezáková, která je novou copywriterkou pro mediální tým Praha. Možná se o ní potom zmíní i Mikey Polák, jenom chtěl bych tedy upřesnit, že těch kolegů v různých menších či větších rolích v současné době, pokud si dobře vzpomínám, máme celkem 13. Tak a zeptám se, jestli už se nám tady připojili, zatím to tak nevypadá, je to tak. Míro? Konání tým Praha na konci programu, ano, už to vidím tady v chatu. Jasně, já teda v tuto chvíli jenom pozvu všechny, aby vydrželi na vlastně připojení až do 9:15, kdy se právě tady mezi námi představí ten personální tým Praha s tím, že je to založení, je teďka vlastně v procesu k hlasování naším předsednictvem. Osazenstvo toho týmu předložilo nějakou svoji vizi, kterou vám představí, a věřím, že to bude výborný zárodek, jak zvládat naše potřebné výběrové řízení, které nárazově kolem voleb vždycky potřebujeme, tak vůbec k péči o naše kompetence, o naše vzdělávání a v neposlední řadě naše, řekněme, neformální vztahy u našeho krajského sdružení, což je jedna z hlavních rolí, kterou jsme si jako PKS přece vzali péči o to. Takže to zatím vlastně k personálnímu týmu a vracím slovo Mírovi.
Moc děkuji Danovi za pohotovou reakci, kterou mě vytrhnul ten z paty. A teď si udržujeme krásný luxusní dvouminutový náskok a nyní bych mezi námi rád přivítal Mikeyho Poláka a Petru Slezákovou a předal jim slovo k prezentaci za mediální tým Praha. Tak zdá se, že tady máme nějaký drobný technický problém. Ujistím se, jestli se s Michalem slyšíme. Michal se nám připojil ve druhé instanci, tak nám dejte ještě pár vteřin. Vypadá to, že teď už by měl mít lepší signál než předtím. Ano, teďka už vás snad všechny slyším. Taky slyším Mikey, takže by to mělo být v pořádku, můžeš pokračovat. Prima, super. Tak já se vám teda taky ukážu. Mám tady nějaké pohádky v pozadí, tak to prosím ignorujte, protože jinak to vyřešit dneska nešlo. Teďka bych vám nasdílel můj pravidelnou prezentaci. Takže poprosím, jestli je to vidět. Je prosím vidět moje prezentace? Ano. Ano. Výborně, výborně. Tak jo, takže já bych teďka v rychlosti shrnul, co se dělo v uplynulém měsíci z naší perspektivy v mediálním týmu, v mediálních výstupech, co se děli v místních druženích. Takže začneme. Velmi hezký výstup tiskovej byl na Praze 1, kdy díky 106kám Davida Bodečka jsme získali poměrně jako plastický obrázek, jakým způsobem se vypláceli třeba i 500 000 pro lidi napojený na pražskou ODS. Takže dokonce jsme díky tomu zjistili, že tady ten pán, o kterého se jedná, tak křivě přísahal u soudu, takže to bude mít pravděpodobně ještě nějakou soudní dohru, takže za mě moc pěkná aktivita. Pak bych ocenil aktivitu Prahy 5, která velmi dobře pojala téma školství a nedostatku míst a i velmi pěkně zpracovaný bylo téma od prodeje městské části, nebo teda nákupu školky od Penty, kterou jsme vydávali tiskovou zprávu k tomu, taky velmi pěkný materiál. A pak taky za takový klasický procedurál, který známe od některých městských částí ohledně Nové Palmovky, což je takový jeden z těch smutnějších příběhů, kdy v tuto chvíli Praha 8 má splácet 300 000 000 dotaci magistrátu, ale nemá na to momentálně peníze. Pak zase moje oblíbené interaktivní mapy, tak tentokrát máme od Prahy 9 mapu vraků, tak možná inspirace pro někoho, kdo by chtěl tady to téma nějak zvednout a použít ho PR-ově pro nadcházející komunální volby. Myslím si, že Vašek Vyslous velmi rád podá k tomu nějaké informace, jak tohle přesně udělali, kolik na tom strávili času, prostě, když tak se obrátit na něj. A za mě největší highlight tohohle měsíce je rozhodně do koruny vyčíslená stavba radnice na Praze 12, která prostě z mýho pohledu dopadla velmi dobře. Je to prostě relativně prostě stavba, která nestála zas tak moc 650 000 000, i když prostě se to může zdát jako velká částka. Takže vám doporučuji nastudovat tady tenhle ten článek, protože opravdu krásně graficky znázorněný a z mýho pohledu opravdu ideální způsob, jakým způsobem podat nějak hezky informace o takovýchhle jako komplexních projektech. Z mýho pohledu hrozně, hrozně dobře odvedená práce. Rád bych to vypíchnul, prostě, že tohle je něco, co bychom si měli vzít jako nějaký vzor a věci tohohle typu určitě jako snažit dělat. Samozřejmě radnici nestavíme každý den, takže vím, že to nebude úplně použitelný vždy, ale i pro nějaké jako menší stavby typu prostě mateřských škol nebo hřiští a podobně, si myslím, že to je využitelný. Dá se to podle mě dobře použít. Tak, teď budeme k těm mým tradičním statistikám. Ještě se omlouvám. Statistiky budou ještě o slide později, ale
Byli jsme osloveni vlastně našimi kandidáty do sněmovny, aby jsme dali dohromady nějaký návod, jak projít historii jejich Facebooků, aby jsme případně mohli odladit nějaký obsah, který by mohl být vytrhávaný z kontextu, což se nám poslední dobou poměrně často děje. Takže já budu posílat k tomu dva návody. Jeden se týká samotného exportu vlastně veškerých příspěvků, veškerých komentářů vašich na vašem osobním profilu. V momentě, kdy to vyexportujete, tak si to můžete velmi jednoduše otevřít třeba prostě v Chromu, projedete si to vlastně od začátku prostě vašeho postování až do konce, vyberete si partikulární posty, který vám vadí, a potom na základě tady druhého návodu budete schopni ten post lokalizovat a buď toho ukryjete, smažete, jak vám to bude příjemné, prostě záleží prostě na vás. Je to primárně myšleno pro naše kandidáty, ale myslím si, že s blížícíma se komunálníma volbama to budou moct využít i naši kandidáti v komunálu, že prostě taky takovýhle background check na sebe udělají, takže to je jedna z takových věcí, kterou jsme s Petrou v posledních dvou nebo třech dnech pracovali, tak doufám, že vám to bude k něčemu. Teďka už teda tady k situaci jednotlivých webů. Nemění se nám tady nic zásadního. Vidíte, že Praha 8 stále ve velmi dobrý kondici. Zároveň bych ale chtěl vypíchnout i Prahu 9, která měla poměrně hezkou a zajímavě barevnou a i tematicky poměrně různorodou skladbu článků, takže to bych jako rád vypíchnul. Podívejte se k ním na stránky. Je to moc pěkný čtení. Zároveň Praha 3 je městská část pochválení. Speciálně mě hodně potěšilo při nejistým průběhu zastupitelstva. Měl Michal Gil připravený celkově 3 scénáře tiskové zprávy, což prostě mi připadá jako geniální způsob, jak se na to připravit. Prostě nedělat ty věci ad hoc, ale být opravdu připravený a jenom prostě potom vyměnit pár formulací a vystřelit prostě ideálně naformulovanou tiskovou zprávu. Pak ještě takový honorable mentions by byla Praha 11 a Praha 12. A potom dál už to bylo o trošičku slabší, ale věřím tomu, že se to zlepší. Pak 14, 15, tam máme problémy, neměli jsme problémy s deaktivací webu, ale s deaktivací Facebooku, kam se teda přesouváme, takže tady v tom směru jsme je nehodnotili. Tady největší přírůstky měly Praha 22, Praha 7 a Praha 8. S tím, že bych možná mohl zmínit, vzhledem k tomu, že to je vlastně rok, co jsem nastoupil, tak už jsem se díval i na nějaký komplexnější čísla. Nebudu přímo jako jmenovat, ale nejlepší městská část vlastně byla schopná za rok udělat 300 lajků na svém page, zatímco třeba obdobně velký městské části dokázaly třeba udělat jenom stovku. Jo, za celý ten rok, stovku lajků navíc, tak jenom bych jako chtěl apelovat, abyste si třeba prostudovali ty naše statistiky, co jsou k dispozici na Google Drive, podívali se na to a myslím si, že ta korelace je jasná. Jo? Čím lepší ten Facebook máte, tím rychlejší to nabírání těch lajků tam je a tím prostě větší dosah samozřejmě potom máte. Tak kdyby vás to jako zajímalo, tak veškeré statistiky měsíc po měsíci, jak vám narůstají lajky, máme na Google Drive, tak se na to budu rád, když se na to podíváte. Tak chtěl jsem vás upozornit ještě na rezonující kauzu Nanookgate ohledně příchutě volebního Nanooku, což je, když tak, anketa tady v odkaze. PowerPoint samozřejmě dostanete ode mě. A taky bych ještě stále chtěl připomenout, že vypadá to, že situace epidemiologická bude v pořádku, takže je tady ten team building s mediálním týmem, na který bych vás rád pozval, bude to 18. 26. 2021, kdybyste o tom měl někdo zájem, prosím, přihlašte se mi do mailu, mám tam zatím asi 5 nebo 6 osob v tuhletu chvíli, takže místa je dost a dost. A to si myslím, že v tuhletu chvíli je všechno, jenom bych rád upozornil na to, že není Sputnik jako Sputnik, takže prosím, buďte obezřetní, příště už se potkáme v situaci, když bude rozběhnutá kampaň, a budeme všichni úplně v jiném režimu, takže vám přeju hodně úspěchů v nadcházející měsíci a díky za pozornost. Tak já moc děkuju Mikeymu, doufám, že už se opět slyšíme a můžeme se opět vrátit k dalšímu bodu programu.
a po vystoupení mediálního týmu je v tuto chvíli na řadě report Dana Mazura za republikový výbor. Takže opět předávám zpátky do studia slovo Danu Mazurovi. Děkuji za slovo. Republikový výbor v tomto měsíci se věnoval nejvíc ze všeho tedy diskuzi jednotlivých bodů programu a zároveň vlastně volbě nových členů republikového výboru. Jak asi víte, to byla volba členů za celostátní fórum. Dostalo se tam několik nových tváří do republikového výboru, zvlášť náš aktivní člen Jakub Michálek bude jistě výraznou posilou, takže tímto jeho a všechny nové kolegy zdravím. Rád bych se ještě teda vrátil vlastně k tomu procesu přípravy volebního programu, protože za nějakých 12 dní nás čeká vykopnutí volební kampaně, nebo přibližně za 12 dní, a k tomu bude samozřejmě zveřejný volební program a budeme muset být všichni na značkách, takže za republikový výbor teďka právě probíhá hlasování druhého balíku vlastně programových bodů. Následně teda budeme hlasovat až do neděle o balíku třetím a tím bychom měli na té pirátské straně vlastně jako splněno s tím, že následně ještě ty body půjdou do projednání znovu koaliční radou, kde by se v ideálním případě měly sejít vlastně body se souhlasem obou koaličních stran, respektive pirátské strany a hnutí Starostové a nezávislí. Tohle to nás teďka hodně vytěžuje, každopádně, ale paralelně se už rozbíhají některé aktivity, které vyvíjejí nebo vyvřeli z potřeby, jak si aktivizovat naši činnost v republikovém výboru, protože v minulém roce jsme zjistili, že je příliš mnoho témat, která jsou jako kdyby dlouhodobá, týkají se právě dlouhodobých záležitostí programu nebo vůbec ideových věcí a příliš často se, řekněme, mění naše osazenstvo. Ty dva roky jsou krátké, než aby se věc uzavřela. Přitom při té organizaci práce, při tom, že to všichni děláme dobrovolně. Takže teďka bylo vytvořeno několik pracovních skupin, nebo v průběhu minulých měsíců bylo vytvořeno několik pracovních skupin uvnitř republikového výboru, které se věnují jednotlivým aspektům našeho mandátu, takže máme pracovní skupinu, která se bude průběžně zabývat rozpočtem, máme skupinu, která se průběžně zabývá vnitřními předpisy a podobně. Naprostá většina těchto jednání, těchto pracovních skupin je vlastně přístupná i nečlenům republikového výboru, takže o tomto oznámení prosím, aby lidi, kteří máte zájem se dozvědět o činnosti těchto skupin a vůbec třeba i republikového výboru jako celku, tak abyste se mě ozvali, abyste se případně ozvali dalším členům pražským a třeba se i zapojili do těchto pracovních skupin. V tomto bodě asi report za republikový výbor uzavřu. Jsem samozřejmě přístupný odpovídání na otázky a samozřejmě dál můžeme pracovat i s tím, že já jsem nejenom od toho, abych reportoval vám do krajského sdružení, ale taky, abych přednášel věci, které jsou bolístkami našeho kraje a které by měly být řešeny na
řekněme, celostátní úrovni. Vidím tady jeden dotaz, takže já se pokusím ho zodpovědět ještě v rychlosti. Honza Zavadil se ptá, už se noví zvolení členové zapojili do diskuze o návrhu programu, jak funguje naplnění pracovních týmů RV, byli noví členové zapojeni. Fakticky, protože teďka proběhlo období, vlastně, kdy se ty pracovní skupiny naplňovaly a teprve v posledním měsíci proběhla ta volba, tak zapojení nových členů probíhá trošku organicky v posledním týdnu dvou do pracovních týmů, ale protože právě tento víkend 8. a 9. máme jaksi zasedání jednání republikového výboru, které se obvykle koná tak čtyřikrát do roka, takže tak tam jaksi dojde k vzájemnému seznámení, jaksi přivítání nováčku, představení agendy a i diskuzi o tom, jestli třeba tu práci zorganizujeme trošku jinak, budeme se scházet častěji nebo budou mít naše jednání trochu jiný formát. Rozhodně už se nově zvolení členové zapojili do diskuze o návrhu programu pro sněmovní volby a jsou to oni, kteří teďka vlastně o těch navržených bodech hlasují. Takže mohli asi považovat za krátkou odpověď a samozřejmě prosím, ptejte se i mimo tuto schůzi, jsem pro vás tady od toho. Díky. Asi můžu předat slovo ještě Mírovi na chvilku. Děkuju, Dane, za slovo. Děkuji i za tvůj report. Já se jenom ujistím, jestli už zde máme připojené další vystupující. Zdá se, že Olča tady s námi ještě není v tuto chvíli. Podívám se tady, co nás čeká v programu dál a když tak se k ní vrátíme. Dále v programu máme... Míro, můžu? Já teda teďka ještě, než se dorazí Olča, tak mám tady ještě jeden dotaz. Určitě mi čas. Honzi Lejčka. Totiž, že novými pražskými členy v republikovém výboru jsou Dana Balcerová, Jakub Michálek, Lidie Bartošová, Janka Michailidu a Honza Lipavský. A je tu otázka, jestli bude vytvořena nová pracovní skupina pro prezidentské volby pro rok 2023. Celkem o tom nepochybuji, že taková pracovní skupina vznikne, ale berte to prosím tak, že volební dohled je jedna z hlavních rolí republikového výboru a tím pádem tu vlastně přípravu pro volby, stejně jako přípravu pro sněmovní a senátní volby, skutečně děláme jako celý republikový výbor a určitě prezidentské volby nebudou výjimkou. Takže tolik ještě k tomuto dotazu. Díky. Děkuji Danovi za zodpovězení otázky. Žádnou další otázku už tady asi neregistruju. Na tu od Honzy Zavadila si Dané odpovídal předtím, je to tak? Takže v tuhletu chvíli, pokud zde ještě nemáme Olgu a nemáme zde připojené ani vystupující v rámci dalšího bodu, tak bych navrhoval vyhlásit krátkou přestávku. Mám informaci, že Olga by se měla připojit někdy těsně kolem 19. hodiny, tak pojďme se sejít za 5 minut, minutu dvě po 19. a můžete si zatím uvařit třeba nějaký dobrý čaj. Ahoj všem, vracíme se se schůzí Krajského sdružení Praha. Na druhou půli jsem si vzal moderování já. Vítám všechny opět u našeho přenosu a máme tady bod vlastně Pražského volebního výboru, máme tady první bod reportu z republikového předsednictva a já předávám slovo Olze. Olze, která figuruje i potom v tom Pražském volebním výboru. Já moc zdravím. Co se týče reportu z předsednictva, bude krátký a hutný. Chtěla bych upozornit nebo přitáhnout pozornost k tomu, že se nám chystá zahájení kampaně. O tom bude podrobněji mluvit Laura.
ale taky se nám s tím rojí otazníky, jak bude ta kampaň vypadat, jak je odůvodněná její podoba. Konkrétně se hemžily otázky na grafiku. A já bych chtěla říct, že jsme se radili na republikovém předsednictvu jak na to, poněvadž my jsme se postupně jaksi seznámili s argumenty, proč byla na outdoor, na vnější reklamní plochy zvolená ta grafika, jaká byla. Ale chápu, že na první pohled jsem nebyla přesvědčena a je možný, že někteří z vás si kladete otázky. Takže co tady jenom nadnáším je, že přijde pozvánka na PyTube, na Pirátskou televizi s republikovým předsednictvem a vlastně s mediálním týmem, abychom mohli zodpovědět takovéhle otazníky. Jestli to můžu jenom shrnout, tak grafika má opodstatnění, bude velmi odlišná, velmi jiná na sociálních sítích a velmi jiná na těch billboardech a outdooru obecně. Současně je to podložený výzkumama a konkrétnější podrobnosti, kdo budete mít chuť, tak prosím přijďte na tu speciální televizi, která bude a půjde na ní pozvání. To je jedna věc. A druhá věc je, že ta kampaň obecně bude velice ostrá a bude velmi těžký ji vydržet. Takže zvažujeme ještě jednu věc, a sice dát si nějaké pravidelné otázky, odpovědi, právě i možná ze strany předsednictva uvidíme, jak to budeme fyzicky zvládat, ale určitě, aby nedošlo prostě k nějakým šumům a komunikačním problémům, abyste se nebáli klást otázky právě krajským předsednictvům a přes ně se to dostane k nám do republikového předsednictva. Takže já jsem tady teďka v roli takový spojky, takovýho propojovače a klíčové sdělení je, nesmíme si nechat rozbít soudržnost a týmového ducha tím, že se nám budou rojit, a to určitě přijde, velký šumy a velký nejasnosti a chceme vyladit co nejlepší komunikaci, abychom všechny ty otázky uměli efektivně zodpovědět. Olčo, já ti moc děkuju. Koukám se do okýnka aplikace a nevidím zatím žádnou otázku k tomuto bodu. Takže možná já bych navrhoval, jestli bychom přešli plynule k bodu Pražského volebního výboru, ke kterému tady teda vítám ještě jednou tebe, Honzu Lipavského a Loru Helge. Nevím, jestli máme i Oskara. Sebou máme. A výborně, že za Pražský volební výbor ještě jednou dávám slovo Olče a zorganizujte se. Olčo, máš ještě něco, co bys chtěla doplnit? Já už doplním jenom, že to perfektně zvládne Laura. Já ještě tady chvilku budu, kdyby byly otázky a potom se odpojím, protože máme dneska velkou debatu v České televizi. Takže se budu muset ještě na ní přichystat. Super. Vím, že je tady i Lipo, který s námi intenzivně na té kampani spolupracuje, takže Lipo, kdykoliv nám do toho skoč. A já bych ráda vyzdvihla hned na začátek to, co říkala Olga. Ta kampaň oficiálně ještě nezačala, ale už cítíme, že ta atmosféra houstne. Takže když se cokoliv bude dít, co byste chtěli třeba nadzvednout nebo s námi probrat, tak se na nás určitě obracejte. Určitě nechceme, abychom se nejdřív hádali a stříleli do nohou interně, protože se čím dál tím víc těch výzkumů ukazuje, že ta spolupráce a týmovost bude jedna z našich kompetitivních výhod oproti spolu. Takže bych urgovala všechny, abychom na tom společně pracovali na všech úrovních té strany. Tak jo, my příště, až se tady uvidíme, tak už bude oficiálně zahájená kampaň. Ta oficiální celostátní zahájení kampaně je plánované na 18. května. A tím se v podstatě celý kampaňový rej otevře. My v Praze, pro nás to znamená, že budeme organizovat obří kontaktní kampaň a toho 18. je naším cílem, aby každý Pražan viděl, že ta kampaň začala, a to tak, že se budou všude rozdávat naše koaliční noviny, které v tuto chvíli už jsou vytištěné v plánovaném množství 300 000 kusů. A to mě vypadá dobře, je to skvělá práce našeho redakčního týmu, takže se těším na to, že společně budeme všichni rozdávat.
ještě to, co vás, já více detailů té kontaktní kampaně předám za chvíli slovo Oskarovi, protože to je to, kde čekáme, že většina z vás se bude v tuto chvíli nejvíce chtít podílet a účastnit, protože nakonec je to vlastně nějaký společný strávený čas pro stranu. To, co chci jenom vypíchnout, tak jsou ještě ostatní streamy kampaně, jedním je outdoor. Je super, že tady bude nějaká jako víc Q&A, příležitost bavit se o tom designu. My jsme zrovna přešli z další prezentace toho designu, který vznikl, který už mimochodem jehož vlaštovky mimochodem už můžete vidět na některých nádražích. A já se sama přiznám, že ten první dojem pro mě byl taky náročný, že jsem si tu pirátskou identitu představovala jinak, ale čím dál tím víc vidíme, že na ty přesvědčit telné voliče, na které my nakonec musíme mířit. Je to ten design, který skutečně funguje a který vyzdvihává tu kompetenci, což je jedna z těch kvalit, která nám pomůžou přesvědčit ty naše voliče. Outdoor už tuhle chvíli máme zasmluvněný, ještě příště vám řekneme nebo sdělíme nějaké novinky ohledně větších překvapení, které tady chystáme, které jistě všichni uvidíte. A co se ostatních streamů kampaně týče, tak tou největší novinkou je, že nyní máme už data z výzkumu, takže teď tvoříme mediální strategii, povíme se o tom, jaká témata, jakým způsobem je budeme chtít vytahovat a co je ten hlavní message té kampaně v Praze. A o tom opět uslyšíte příště. Teď bych chtěla slova Oskarovi na kontaktní kampaň, ať vám popíše bez židle. Jo, bez židle. Já jsem teď připojený na dvou schůzkách zároveň, ale nějak to zvládnu. Ještě jsem na kampaně jednání krajů. Co týče kontaktní kampaně, tak určitě se obraťte prosím na volební koordinátory ve svých městských částech, kteří mají informace, jak se teď hlásit na zahájení kampaně 18.5., kdy teda chceme být od rána co nejvíc vidět v ulicích. Ta představa je, že mezi 7. a 9. půjdeme rozdávat noviny na tolik míst na metrech a dopravních uzlech, kolik jenom bude možný. A pak se samozřejmě ještě menší část pravděpodobně lidí přesune taky na rozdávání mezi 16. a 18. hodinou, přičemž celé to bude proloženo tady tou centrální tiskovkou, kde se představí lídři krajů všech a program, nový vizuál. Takže cílem je, aby běžný občan nás zaznamenal při cestě do práce, pak si přečetl při obědě nějakou malou zprávu na internetu, pak nás zaznamenal cestou z práce a následně nás viděl ještě večer v televizi. Takže nabíde zprávu, hodej mu, že kampaň koalice byla skutečně zahájena. My potom samozřejmě budeme pokračovat od 19. května dál. Máme už poměrně detailní rozpis, který opět je lazen z koordinátory veškerých městských částí, jak na straně Pirátů, tak na straně STAN. Takže přes ně budou plynout informace do všech MSek. A jinak pro informaci už jsme vlastně ve fázi, kdy ladíme třeba rezervační systém, přes který se půjde přihlašovat potom v té široké bublině vlastně pro každého jednotlivce, nejenom straníky, ale i pro externí dobrovolníky. Řešíme teď aktuálně merch, řešíme logistiku, je tam strašně moc věcí, které se snažíme udělat tak, aby na 18. května už bylo všechno ready a aby jsme to mohli případně v brzkých dnech nebo týdnech po začátku kampaně odladit, tak aby jsme už, dejme tomu, nejpozději v červnu a hlavně potom v září byli úplně maximálně zkušení v tom, jak tu kampaň udělat a jak roztrtit zbytek politické konkurence. Oskare, já ti děkuju. Já teďka do toho trošku vstoupím a poprosím Olču, která se hlásí o vstup. Já mám už jenom poslední, že se právě těším, že se všichni skoordinujeme přes Oskara, budeme mít perfektní zahájení. Já se těším, že budu pak mít šanci s váma rozdávat na nejrůznějších místech Prahy a že právě ten start, který uděláme našima silama skvělej, ukáže, že fakt máme ambici tu Prahu vyhrát drtivě, protože na to máme čísla, možnosti, tak nám stačí se do toho opřít. Takže díky za to, Olčo, že se zapojíte. Olčo, jenom ještě drobnost. Tereza Hubáčková se ptá, v jaké debatě to budeš teďka? Speciál České televize k několika věcem, kterým rozumím, tak
Obecně vysokorychlostní tratě se tam budou zmiňovat a doprava, ale potom tam bude bydlení. Takže to bude speciál České televize do noci dneska. Díky moc. Mám tady teda ještě nějaké příspěvky do diskuze od Honzy Hazavadila, že dlouho budeš někde, Piráti a Starostové, bylo mocné, tedy evidentně, že to zapůsobilo. Nevím, jestli to byla pochopatelná, ale byl u toho smajlík, tak snad dobrý. A druhý, co už je dotaz od Honzy Lejčka, co všechno bude k dispozici, kromě novin, až teda vykopneme kampaň, to znamená trička, náramky, balonky a tak dále. Jo, co se týče obsahu merče, tak teď se zrovna ladí s centrálou v těchto dnech a budou samozřejmě k dispozici kampaňová trička v nový grafice pro všechny, kteří se budou zapojit do těch ulic a do toho rozdávání. A budou pak taky později trička v grafice toho náborového videa super dobrovolníka, který budou pro ty nejlepší z nás a z vás. Jinak ještě budeme, ten merch chystáme, ale už teď můžeme prozradit, že hlavním merchem pro tu především druhou fázi budou nanuky. Jistě už jste zaznamenali, že na internetu koluje velká anketa o tom, jaké nanuky budeme mít, tak doufám, že tohle není jeden z těch témat, které rozbije naší koalici a stranu. Díky za to, že budete volit. Dobře, děkuji moc za tenhle report a i za odpovědi na otázky. V tuhle chvíli nemáme další, kromě poděkování za to, nemáme další komentáře, takže můžeme s minutkou navíc vám poděkovat. Díky moc. Děkuji. Loro, díky, Oskare, držím palce a pevné nervy. Ahoj. Ahoj. A my se s přenosem můžeme přesunout k dalšímu bodu, kterým je vlastně report z poslanecké sněmovny, report našich pražských poslanců. Máme tady dneska silnou sestavu, v podstatě Olča, která se musela odpojit, ta už za sebe vše řekla, ale máme tady Honzu Lipavského, Danu Balcerovou, Jakuba Michálka, Ondru Profanta. Asi jsem to teďka řekl ve špatném pořadí, se omlouvám. Ale já bych teda dal slovo nejlépe asi předsedovi poslaneckého klubu Jakubovi Michálkovi, aby tuto část řídil, jak má ve zvyku. Děkuju. Já vás všechny zdravím a já uvedu některé ty obecné věci, které se nám podařily za poslední období, a potom další poslanci mě doplnějí, zejména teda se zaměřením na svoji agendu. Podařilo se nám, nebo respektive spíš nepodařilo, vyvolat diskusi o předčasných volbách, která dneska skončila tím, že jsme oznámili, že jsme nenašli dostatek hlasů, protože to nepodporuje nikdo, kromě Pirátů, STAN a Spolu. Takže ty ostatní strany si chtějí zachovat křesílka, chtějí, aby volby proběhly tak, jak původně měly, takže bohužel. Nicméně aspoň ten signál jsme poslali, za nás jsme byli připraveni skutečně se účastnit voleb v kratším termínu, jak se dostat z této krize. Samozřejmě se řešila kauza Vrbětice, kterou jste sledovali, takže řešilo se všechno kolem toho. Honza možná poví něco o tom, jak se podílel na té části, která se týká pana vicepremiéra Hamáčka. Já se věnuju té části, které se týká paní ministrině Benešové, která kolem toho začala fabulovat, začala se jako jejím oblíbeným zvykem šířit různé drby a donášet je na hrad nebo premiérovi, takže budeme k tomu mít svolaný podvýbor, kde budeme její vyjádření řešit. Taky začala vyvíjet tlaky na nejvyššího státního zástupce, to je asi jedna z věcí, kterýma je akutně ohrožena demokracie v téhle zemi, jednak je to teda Česká televize, kde se snaží dostat svoje zástupce. V podstatě tam dávají pouze lidi, kteří jsou z proudu ANO a SPD, jinak všichni ostatní mají útrum v radě České televize a schání tam hlasy na odvolání generálního ředitele. A druhá ta linie, ve které probíhá ten útok na demokracii aktuálně, tak je státní zastupitelství, kde Benešová hrozila, že podá kárnou žalobu kvůli tomu, že
nejvyšší státní zástupce, přišel na jednání vlády, kam byl pozvaný vládou a tam s nima mluvil o těch záležitostech týkající se Vrběticích, čímž podle paní Benešové, která tam celou dobu seděla, porušil mlčenlivost. Takže to je trošku pofidérní, takže budeme to řešit. Podařilo se nám, což je zásluha hlavně Františka Kopřivy, že rovnoprávné manželství postoupilo do druhého čtení. To si myslím, že je velký úspěch, který řada z nás nečekala. Uvidíme, jestli se nám to podaří dotáhnout do konce. Piráti a Starostové zaslali připomínky k Národnímu plánu obnovy. Velká věc se podařila, že Nejvyšší správní soud potvrdil stanovisko Pirátů, že uzavření maloobchodu bylo protizákonný, a současně připomínám, že ten rychlej soudní přezkum jsme vytvořili my v pandemickém zákoně. Do té doby to bylo pomalý a čekalo se třeba rok na rozsudek Městského soudu v Praze. Takže tady jsme skutečně výrazně zvýšili tu ochranu práv těch lidí, kteří teď samozřejmě mají i nároky na náhradu škody a podobně. Vyzvali jsme k odložení volby členů Rady České televize, tam se nám to podařilo posunout, myslím, že několikrát v tom období. Přišli jsme s návrhem na lepší vymahatelnost zákona o střetu zájmu a tento návrh prošel druhým čtením. Potom se řešila transformace kojeneckých ústavů a umisťování nejmenších dětí do rodin, tomu se věnovala Olča. Piráti představili návrhy na zlepšení systému vzdělávání lékařů, tomu se věnoval Petr Třešňák ve spolupráci se spolkem Mladí lékaři. Věnovali jsme se vyřazení Ruska a Číny z tendru na dostavbu Dukovan. Obecně dostavba Dukovan a související zákon bylo velké téma. A potom, co se ukázalo, že Rusko není úplně tak důvěryhodný partner, tak se Dukovany uložily ke spánku a vytvořila se nová aktuální mantra vládnoucí koalice, a to je stavební zákon. Takže věnujeme se stavebnímu zákonu, to je hlavně na výboru, kde sedí Ondra, takže možná k tomu něco řekne. A z analytického týmu se tomu věnuje Martin Archalous. Dneska se nám podařilo, že druhým čtením prošel klouzavý mandát, který bychom rádi schválili do konce tohoto volebního období. Řešíme samozřejmě finální audit Evropské komise ke střetu zájmu Andreje Babiše. Nominovali jsme Františka Elfmarka do vyšetřovací komise ke kauze Bečva. Ondra Profant převzal cenu Zákon roku za bankovní identitu, kterou se podařilo prosadit s podporou napříč politickým spektrem, a Olča se podílela na projektu Senioři na palubě. Dneska probíhala taková skupina interpelací na předsedu vlády a na ministry, kde jsme opět připomínali, jaký chyby se děly při zvládnutí covidu a který se opakují, který pokračují. Takže snažíme se i tohleto téma, abychom neusnuli na vavřínech a nezaspali ten čas, kdy je potřeba se připravit na případnou další vlnu nový mutace, ke kterým může dojít na podzim, a doufáme, že vláda to nezamete pod koberec v souvislosti s blížícíma se volbama a nenechá to všechno na tu následující vládu. Takže tolik obecný přehled a kolegové mě pak ještě doplní. Můžu-li já vstoupím, jenom než dáme slovo dalším, je tu dotaz na Jakuba, dokonce dotazy od Honzy Zavadila. Jak si vysvětluješ omluvy policejního prezidenta a nejvyššího státního zástupce z jednání poslanecké sněmovny? Má to dopad na relevantnost poskytnutých informací? No, tak co si budem povídat, to jednání bylo docela šarádou a spíš mi bylo líto těch lidí, že se ho museli účastnit, a já popravdě teda jejich v té asi konkrétní věci si nemyslím, že ta jejich účast byla nějak zásadně užitečná. Tak on za mě doplním, protože se toho účastnil. Jo, děkuju za slovo. No, obecně já se domnívám, že vlastně plénum sněmovny není určené k tomu, aby tam chodili hosté a prezentovali nebo byli nějakým způsobem v ozovkách jako z nich dolovány informace, když chodí jako občas chodí hosté na plénum, ale je to třeba guvernér České národní banky, protože je tam zákon, který se ho dotýká. A pak to dává občas smysl, ale jinak tohle bylo, já to vnímám vlastně jako divadlo, jako takovou šarádu. Samozřejmě sněmovna má komise, výbory, které se můžou scházet, a tam ty debaty můžou probíhat i za zavřenými dveřmi, případně jako v nějakém režimu. A
když se s nimi fakt něco zjistit, tak si má zřídit komisi, která pak vypracuje detailní zprávu a tam může vlastně jít až na úroveň výslechu, když je to něco třeba i s kriminálním pozadím, nebo když je potřeba tam někoho do té sněmovny dotáhnout, takhle vlastně jsme měli OKDčko. Dobře, díky. Můžu ještě teda na Jakuba jedna otázka, jak plně je ve sněmovně dojednaná podpora rovných sňatků? Ptá se opět Honza Zavadil. Myslím si, že ta podpora dojednaná není. A můj osobní názor je, že do voleb, do konce volebního období nebude. Já děkuji za tazatele a můžeme předat slovo dál, jestli máte předem určené pozadí, pořadí chci říci. Tak se přihlašte, vemte si slovo. Já bych klidně navázal, jestli můžu. Přece jenom jsem teďka řešil asi ty mediálně nejvypjatější kauzy. Tak jako vlastně nejvíc mě vytěžovala ta vrbětická kauza a dukovanská záležitost a i ta vlastně Hamáčkova cesta do Moskvy, ono všechno to má společné téma zahraniční vztahy Ruská federace, tak samozřejmě to oznámení těm vrběticím to pro nás všechny byl velký šok, tak my jsme na jednu stranu vládu v těch krocích podporovali, snažili jsme se být věcní, trošku jsme schytávali kritiku, že nejsme tolik vidět jako v těch projevech, ale my se vždycky snažíme, a teďka mluvím schválně v množným čísle, protože já třeba i někdy ty podklady chystám pro další lidi v týmu, pro Ivana, kteří k tomu hovoří, já nevím, třeba pro Olgu, když jdou někam do médií jako za předsednictvo. A snažíme se vždycky ty věci stavět na informacích, které máme nějakým způsobem potvrzené a není to jenom emoce. A vlastně to, co jsme byli, nebo to, čeho jsme teďka svědky, kdy vlastně spolu vyvolalo šílenou schůzi s řediteli tajných služeb a dalšími hosty a obvinuje se Hamáček z vlasti zrady, tak trošku se jim to drolí, protože to měli postavené na informaci, která se úplně nepotvrzuje a je to ve vývoji. Tak jenom si trošku vysvětlit, jak vlastně je to poměrně náročná záležitost. Nicméně to, co já jsem kritizoval už 3 týdny v kuse, je, že Hamáček nemá cestovat do Moskvy. On potom začal tvrdit, že to byla nějaká zástěrka. A teda v posledních dnech už je těch informací a faktů tolik, že já se obávám, že brzo snad jako přizná, že teda opravdu té Moskvy chtěl jet, nebo mě by to osobně přišlo jako neudržitelné, ta jeho lež. Ale tak já prostě tohle říkám v kuse 3 týdny, že tam neměl jezdit, 2 týdny, že lžili, že to byla nějaká zástěrka. Co se týče těch Vrbětic, tak nám jsme jako hodně potom museli řešit prezidenta Zemana, který zase prostě udělal projev, který akorát nahrál dezinformátorům, Jakub trošku zmiňoval a vlastně tu větev přes Marii Benešovu, která taky vlastně potom ještě v tom Zemanově stylu tam zase to nějak chtěla rozpatlávat. Zemana předběhl Václav Klaus, ono to trošku zapadlo, ale on někdy v polovině toho týdne napsal úplně takový šílený příspěvek, kde to taky označil ale za konspiraci a nesmysl. Ještě předtím, než vypukly Vrbětice, tak byl odvolán Petříček a nastala taková jako rozpatlaná záležitost s výměnou ministra zahraničních věcí. Tomu jsem se také vyjadřoval, že to neproběhlo úplně šťastně a zvláště pokud teda Hamáček věděl, že vlastně se blíží nějaká vrbětická kauza, tak neměl měnit ministra zahraničí, neměl chtít cestovat do Moskvy. Všechno to nasvědčuje tomu, že vlastně on si myslel, že to pod pokličkou zůstane trošku díl a že všechny tyhle ty kroky bude moct udělat a potom, že teda vyplavou ty Vrbětice a bude se to řešit samostatně. To, co jsem řešil před Vrběticema a před měnou ministra zahraničí a vlastně řeším pořád, tak to je zážitost stavby jaderné elektrárny a to je jako široké téma. Já tam řeším tu geopolitickou bezpečnost, kdy jsem opakovaně jako zdůrazňoval a vlastně apeloval a dělali jsme různý kroky, že Rusko a Čína nemají být přizvaní do toho tendru. V momentě, kdy vyšla najevo ta vrbětická kauza, tak i ministr Havlíček musel ve výsledku říct, že teda Rusko nepřizvou. Sledujeme to dále. Teď
ten rozměr toho tendru bude víc po té ekonomické stránce, přece jenom pořád to bude velká černá díra na peníze. Jde to spíš za Petrem Třešňákem, já musím trošku stále pomáhat, u toho tématu jsem byl, ale pro mě je opravdu důležitá Rusko-Čína a zároveň tak trošku jako až jako paranoidně sledují různé zadní vrátka, které by se tam teoreticky mohly nechat, takže určitě na tom bude ještě pořád co dělat. No a už budu krátkej, ale přesto všechno, co jsem tady vyjmenovala, co mi vlastně vybírá strašně moc času a hlediska mediálních výstupů jsem byl i teďka tam jako všude a furt, už mám pocit, že mnou musí být trošku jako lidé, co sledují zpravodajství, přejedení, tak jsem řešil i takové ty tradičnější témata. Natočil jsem třeba video na podporu Tajvanu, aby se mohli účastnit Světového zdravotnického shromáždění WHO, protože prostě díky lobbingu Číně dneska Tajvan nemůže být součástí WHO a přitom má jako jedno z nejlepších řešení koronaviru. A samozřejmě ten princip je, že prostě zdraví je univerzální hodnota a mělo by být dostupné, nebo debata o zdraví, to tak, jak probíhá na půdě WHO, by prostě měla být dostupná každému člověku na světě. Takže vylučovat jako jednu entitu, nemusíme nazývat Tajvan stát, jenom kvůli tomu, že jiný stát se tomu vymezuje, prostě není správný. Taky jsme ve sněmovně podepsali petici, podepsali ji snad všichni naši poslanci, nebo velká část, komu se dostal ten podpisový akt. Také jsem řešil lidský práva v Hongkongu. Podařilo se mi prosadit na zahraničním výboru deklaraci, která vlastně neúplně tvrdě, ale směřovala k odsuzování genocidy Ujgurů v Xinjiangu. Takže to byla i ta čínská agenda, která ale potom byla úplně přebita těma kauzama Vrbětic a tak dále. Tak omlouvám se, jsem byl trošku delší, ale myslím si, že jsem měl tentokrát poměrně nabitý report. Děkuji. Děkuji moc. Já využiju příležitosti, než předáme slovo dál. Honza Zavadil se ptá, jsi přesvědčený, že na základě důkazů, co byly předložené bezpečnostnímu výboru, je to obvinění GRU opodstatněné? Nebyl jsem na bezpečnostním výboru, tam byl za nás Lukáš Kolařík, byl jsem na zahraničním výboru, byl jsem na výboru pro obranu, kde jsme byli seznámeni podle mého názoru se stejnými materiály a mám pocit, že je to naprosto odůvodněné. A to říkáme konstantně, říkají to i další naši představitelé. Takže ty informace jsou důvěryhodné. Super, děkuji moc. A můžeme předat slovo dál a tedy Ondrovi, protože nemáme další otázky tady. Ahoj. Jasně, ahoj, slyšíme se dobře. Tak, já vezmu jenom to nejdůležitější. Já jsem samozřejmě komentoval sčítání, které spadlo první den a pak tam byl ještě problém s občankama, který se ukázal, že je vlastně problém ministerstva vnitra, které neeviduje všechny občanské průkazy, které vydalo a podobné věci. No je to docela síla a byl jsem teď nedávno na schůzce na staťáku, kde jsem to s nima podrobně řešil a překvapivě ten projekt není tak až tak zanedbaný a nesmyslný. Měli hroznou smůlu a hodně prostě zradili vlastně ty partneři, ať už je to státní pokladna nebo to ministerstvo vnitra, kterým prostě neproskytlo profesionální součinnost v těch věcech, které jim měli dodělat. Hodně v průběhu měsíce jsem řešil Národní plán obnovy, což je 180 miliard, teď doufám, že to říkám správně, a kde jsme dokonce poslali do mezirezortního připomínkového řízení docela podrobné komentáře. Dneska nám dokonce přišlo vypořádání, já jsem četl tu oblast digitalizace a tam vlastně s náma ty úředníci naprosto souhlasili, akorát nám napsali vlastně, že to není jejich politické zadání to udělat správně. A dále se naskytla docela velká příležitost, protože vnitro tlačí zákon o občankách a s kolegyní Válkou tam přidáváme přechylování, teda svobodu přechylování a já tam ještě přidávám vyškrtnutí údaje nebo jako zapsaného údaje o pohlaví z toho občanského průkazu. O čemž je ta novela? Ta novela je o vyškrtávání
přebytečných informací, které tam nemají žádné opodstatnění. Takže to budeme probírat zítra a velmi pravděpodobně to bude docela zajímavá kulturní válka. Tak to byly ty hlavní věci, jak už říkal Jakub, převzali jsme zákon roku, cenu už po druhé po sobě, první místo. Minulý rok to bylo zákon o právu na digitální služby, tentokrát je to zákon Sonia, to jsou bankovní identity. Ještě bych vlastně řekl, že prošla cyklonovela, 1,5 metru odstup při předjíždění cyklistů. Bohužel neprošly ty reálně důležité změny, zvlášť pro města. Bylo tam nepřímé levé odbočení a speciální světelná signalizace, což by byly opravdu game changery pro Prahu, ale to prostě bylo odmítnuto bez jakýchkoliv protiargumentů. A my jsme v návaznosti na to udělali ještě seminář k cyklistice. A když jsem u těch seminářů, tak jsme ještě měli na rezortním týmu MMR seminář k samosprávám. Najdete oba dva semináře na Pirátské televizi. Tak to jsou asi všechny důležité věci. Prosím, jestli ještě můžeš stavební zákon lehce, já na tebe navážu. Jo, stavební zákon. Tak stavební zákon, to je delší historie. Nejdřív nám hospodář, nejdřív tahle, respektive tato vláda se rozhodla, že výstavba je problém, že je přehlcená byrokracií a tak dále. Ale nevěděla vůbec, co s tím, protože je prostě jako notoricky neschopná si sama něco zorganizovat. Tak se zeptala hospodářské komory a zadala jí zadání napsat zákon. Ten zákon byl tak špatný, že nakonec ho zalekla sama hospodářská komora i vláda. No. Pak se hodně jako laborovalo, co s tím. Výsledek je prostě, že dneska se snaží zřídit úřad o spoustě úředníků. Teď si to číslo nevybavuju, ale to fakt hodně úředníků. Centralizovaný super úřad stavební. Což samozřejmě se vlastně nelíbí ani osobně Babišovi, šo? Protože on nejde to, že se úředníci musí škrtat a tady má velkou novelu. Zároveň vlastně ministryně potvrdila, že jí zadání je, aby něco prošlo, aby mohli říkat, jak vyřešili výstavbu. Je teď zcela jasné, že i kdyby to prošlo zítra a Senát to ani nevrátil, tak prostě, že ten zákon nenabíde nějaký reálný účinnosti a neuvidíme, jestli je to změna k lepšímu, když my víme, že je to změna k horšímu. No, my jsme se na to velmi intenzivně připravovali, tým František Elfmark, Ivan Bartoš a spousta dalších, teď mluvím jenom o poslancích, a připravili jsme vlastní kompletní novelu, vlastně jako takový protizákon, připravili jsme ve sněmovně opozitní stanoviska, což se moc často nedělá a celkově tam jsou nějaké stovky pozměňovacích návrhů, je tam opravdu všechno. No. Ten poslední dva týdny já osobně jsem strávil koordinací s Prahou pozměňovacích návrhů, například to, o tom by asi mohl vyprávět Tomáš Murňák, nakonec jsme našli docela velkou shodu a teda máme to tak, jakoby, že společně zastáváme nějaký moderní postoj, protože tam jsou i docela zajímavé věci, které by třeba Praze mohly pomoct, kdyby byly schválený. Třeba jako liberalizace hlukových norem tak, aby šlo prostě stavět v okolí kolejových vozidel nebo tratí kolejových vozidel, což v Praze je velký problém tramvaje a hlukové limity, nebo jsou tam prostě limity na prosluněnost a podobně, což jsou věci, které jsou nějakým způsobem, se dají dneska řešit i modernějc a ten zákon je samozřejmě rigidní. No, takže v současnosti jsme v situaci, kdy jsme ve třetím čtení, zítra ráno bude pokračovat a příští čtvrtek bude pokračovat, to vám asi můžu říct rovnou. A tak my tam bojujeme, že pro to, aby se nezřídil ten super úřad, protože to je šílenost. A zároveň bychom byli velmi neradi, aby opravdu některé ty návrhy, které tam jsou, by třeba Prahu neuvěřitelně poškodili. Vlastně kompletní zrušení pražských stavebních předpisů, oni se zase nějak přejmenovali, takže teď to říkám nepřesně, nebo prostě úplný změny toho, kdo ty plány dělá a podobně.
Takže jakoby jedna věc je, že to bude celý neefektivní, nefunkční, sežere to spoustu peněz na transformaci, a druhá věc je, že to ještě vysloveně jako může fakt extrémně i uškodit třeba tý Praze, která prostě najednou ztratí některé regulace, které měla a které jsou pro ní zcela klíčové. Takže tolik asi k stavebnímu zákonu. Moc děkuju a teda dáváme slovo Daně, aby navázala plynule. Ahoj, Dano. Já navážu teda na ten stavební zákon. Ono zřejmě do konce volebního období se přijmout stihne, protože koalice avizovala, že bude svolávat klidně během poslaneckých prázdnin jednu schůzi za druhou a ty věci, které chtějí prosadit, že nakonec prosadí, nebo že ten tu legislativu dotáhnou do konce. Takže prostě sice my teďka se snažíme to nějak zdržovat a číst na té sněmovně jako dlouhé projevy, ale myslím, že nakonec něco schváleno bude. Já tam podávám, jenom jsem chtěla avizovat, že pozměňovací návrhy, které podávám, se týkají hlavně účasti veřejnosti, aby se vrátila vlastně ta možnost se účastnit řízení, kde jde ochranu přírody a krajiny na úroveň roku 2017 a potom také, aby se mohli účastnit zástupci veřejnosti v územních, ne v územních řízeních, ale když se schvaluje plánovací dokumentace anebo změna územního plánu, to mi přijde velmi důležité, protože ta námitka má mnohem větší váhu, než když občané podávají pouze připomínky. A potom ještě jeden pozměňovací návrh, a to mně přijde i z hlediska Prahy velmi důležitý, a to je, aby se do stavebního zákona ukotvila modrozelená infrastruktura, která se stane vlastně potom jako stejně hodnotnou součástí, když se bude jednat o sítích, tak vlastně modrozelená infrastruktura bude patřit mezi ty struktury města a bude prostě se o ní muset uvažovat jako o něčem, co je potřeba chránit. A také současně se snažím, aby byla do stavebního zákona zakotvena povinnost plnit cíle, klimatické cíle, které vyplývají z Pařížské dohody, což je taky hodně důležitý point. Pak bych chtěla už jenom jednu věc zmínit, která se týká toho, že vláda tento týden schválila dohodu s Německem, která vlastně je další cestou k otevření budování velkých vodních staveb na Labi. A cílem je teda při další přípravné práce budování kanálu Dunaj Odra Labe, což doufáme všichni, že je úplný nesmysl, ale potečou tam zase další peníze. Takže my, protože tuto smlouvu pak budeme, nebo tuto mezinárodní dohodu budeme schvalovat ve sněmovně, tak se budeme snažit jí zabránit, aby byla schválená sněmovnou. A pak už mám jenom tři pozvánky. Jedna z nich je na kulatý stůl, který se bude konat příští týden k novele vodního zákona, který právě reaguje na tu havárii na Bečvě, protože jak se ukázalo, tak vlastně ten systém šetření havárií je velmi špatně, nebo je špatně nastavený a takový chaos, jaký vznikl na Bečvě, už by se opakovat neměl. Vím, že i hlavní město Praha k tomu podávala připomínky v mezirezortu, stejně tak Olomoucký kraj a kraj Zlínský. Pracovali jsme na tom koordinovaně, takže si myslím, že máme tam i docela, budeme moc dost ovlivnit, jakou podobu bude mít ta konečná novela. Další kulatý stůl se bude konat potom 8.6. a ten se bude týkat novely zákona o jednorázových plastech. A vím, že toto docela dost lidí z Prahy taky zajímá, takže vás na ten kulatý stůl zvu a když mi pošlete pozvánku mě nebo teda mail mě nebo Františkovi Elfmarkovi, tak vám rádi pošleme tu pozvánku a budete se moct online přihlásit. A poslední pozvánka, nebo spíš avízo, že budeme, my jsme to už chtěli dělat na podzim, budeme pořádat jakoby tým životního prostředí ve sněmovně, ale samozřejmě ve spolupráci s Prahou, svátek stromů, bude to takový happening ve Stromovce, takže to vás potom pozveme velmi rádi a bude se to konat, ne tak se trošku uvolní nějaký pravidla, aby jsme mohli pozvat více lidí na tu akci. A to je za mě všechno. Děkuji moc. Já taky děkuji. I tobě, Dano. Nemáme žádné další otázky v chatu. Já bych se teda zeptal na jakoukoliv vaši strategie stran toho protizákona, který zmiňoval Ondra, ke stavebnímu zákonu. Jestli můžete nastínit, jestli to teda je plnohodnotný zákon, který jste připravili,
jestli jsem to takhle správně pochopil. Jo, no, tak je to komplexní vlastně změna zákona, která je de facto jako naše vlastní reforma, která je teda mnohem blíž současnému stavebnímu zákonu, a ty pravomoci jsou tam nechané u samospráv a podobně. Jo, ale dobře. Díky. Zároveň tam nejsou jako nějaký super radikální změny oproti současnému zákonu, ale spíš je to ta reakce, že jo, aby jsme měli co předkládat. Jasně. Oproti tomu návrhu vlády. Já bych jenom doplnila, že v programu máme, že budeme vypracovat úplně jako nový stavební zákon, protože ta komplexní novela opravdu jenom reaguje vlastně na to, co se děje ve sněmovně, ale není to, neměli jsme na to tolik času, aby to bylo opravdu jako úplně tak upraveno, aby bylo potřeba. Je tam hodně výrazná ta digitalizace teda. Díky. Děkuji moc za odpověď a osvětlení. Tady nemám dalších otázek, takže bych s předstihem ušetřených 2 minut asi vám moc poděkoval všem, Jakubovi, Ondrovi, Honzovi i tady Daně za repost poslanecké. Ahoj. A nyní tady vítám zejména Lukáše Wagenknechta, který vstoupí s dalším bodem programu, a to je Senát. Takže ahoj Lukáši, dávám ti slovo. Zobraz se a mluv. Tak ahoj Dané, doufám, že jsem slyšet pro jistotu, abych si potvrdil. A teďka tě nevidíme. Tyjo, já vás vidím a nevím, proč nevidíte ve mně, já se tady vidím. Chviličku si tam probliknul a teď tě vidíme. Takže tak jo. Už na nic nešahej, prosím tě. Jo, já se omlouvám, jsem dneska úplně kál. Nebudu dlouho povídat, protože máte nabitý program. Za mě velice krátce za Senát, minule jsem tady nebyl. Měli jsme od té doby 2 pléna. My teďka teda tam řešíme hodně věcí, které se týkají zákonu, které k nám chodí, takže hodně věcí tady už bylo komunikováno přede mnou. Asi bych zmínil za poslední plénum 2 věci, které byly hodně citlivé. Tak první byl senátní z těch 73, který se týkal elektronizace a postupů ve veřejné správě, na kterém pracoval hodně Ondra Profant, jenom taková byla u nás zábavná debata. My jsme ten tisk dostali, byla to velká práce, novelizace asi 170 zákonů přibližně, a my jsme se snažili opravit chyby, které přišly ze sněmovny, za což nemůžou naši kolegové Piráti, ale spíš ministerstvo. Takže to bylo práce, vracíme to zpátky, bohužel se to zbrzdí, ale myslím, že jsme hodně věcí napravili a podaří se to nějakou, doufám, rychlou změnou schválit potom v sněmovně. Druhý tisk, který zmíním z minulého pléna, který byl také hodně debatovaný, to byl volební zákon. Tady možná taky už ta debata o tom několikrát proběhla. Jenom zmíním, že u nás v Senátu to bylo komplikovanější. Bylo to komplikovanější vlastně potom i pro Adelu a pro mě, když jsme o tom měli hlasovat, protože tam někteří senátoři zvedli korespondenční volbu a chtěli pozměňovacím návrhem upravovat tento zákon. Já jsem taky měl s tím vlastně, a to řeknu na rovinu, největší dilema, který jsem měl v Senátu, když jsem kdy hlasoval. Tak to právě byla korespondenční volba, protože tady byla jedinečná šance změnit jako ty ústavní postupy. Na druhou stranu, stejně by to nám bylo avizováno, neprošlo ve sněmovně kvůli současným parlamentním stranám, které jsou v koalici, plus SPD a další. Takže byla velká debata, opravdu několik hodin rozpravy. Nakonec stejně prošlo to, že Senát teda odhlasoval to znění ze sněmovny. Nicméně na druhou stranu tam byla pak nějaká ještě debata ohledně toho, že někteří senátoři dlouhodobě prosazují, pro kterou potom nehlasovali. A se tady možná zmíním ještě, abyste věděli i ten posun teďka, který je v Senátu, abych nezmínil pouze ty paragrafy a zákony. No, jde o to, že už v Senátu máme takovou trochu koalici, té naší trojkoalice, to znamená, nebo ne naší, ale té trojkoalice, která je v tuto chvíli ODS, KDU a TOP 09, kteří teďka hodně často hlasují s vládní stranou ANO a ČSSD, takže ten Senát se nám malinko mění. Nám se tam hodně daří držet koaliční jako spolupráci se starosty a i naším senátním klubem. To tam relativně dobře funguje. Na druhou stranu tak se nám tam rýsuje taková jedna z možných variant. Doufám, že po volbách nedopadne, ale tak to zkrátka v tuhle chvíli Senátu v některých tématech je. Pak ještě možná zmíním 2 zákony, které byly už na tom minulém plénu, teďka už půjdou do nějakého projednávání. Jeden zákon, vlastně přepodepisoval jsem ho, je to zákon z dílny pana senátora Lásky, předsedy našeho senátního klubu, a týká se možné úpravy legalizace potratů tady u nás, občanů, kteří jsou z Polska. To jste asi zaregistrovali, tuto věc. Už tam dokonce přišly nějaké výhružné
dopisy z ambasády polské, že se vněšujeme do jejich nějakých jako vnitřních postupů. Tak to je jedna věc, na které bude i nějaká debata. Už jsem udělal nějaké návrhy pozměňovacích návrhů. Asi bude i velká debata s některými zástupci, hlavně KDU ČSL, ale myslím, že se nám to podaří. A druhý zákon, který jsem teďka načítal na posledním plénu já, nebo novelu, je to novela pandemického zákona. Kde asi všichni registrujete, co se pořád děje. Vláda vlastně už tuhle chvíli ten zákon porušuje. Komunikuje to je za nás, jak Ivan, tak i Jakub Michálek. Však zákon byl schválený v nějaké fázi, že pokud už nebude nouzový stav, by se neměly zakazovat některé vybrané aktivity podnikatelské, jako maloobchod, služby, a nevím, wellness, takový ty různý věci, které v tom zákoně jsou, ale vláda to úplně ignoruje. Ignorovala dokonce i rozsudek teďka v tuhle chvíli nejvyššího správního soudu, který i dokonce dal nějaké vyjádření, že to dělat nemá a dělá to dál. Žijeme v trochu v protiprávním státě, takže jsem tam načetl já pozměňovací návrh, který na rovinu nechci dostat do sněmovny v době ještě tomto volebním období a byl bych rád, aby se tam dostal potom až po volbách, aby se případně potom rychle schválil. Má dvě části. Jedna lépe specifikuje to, že není možné, co v zákoně je napsáno, omezovat, že to nemůže nikdo zakázat, což se v tuto chvíli děje. Fakt žijeme v protiústavním pekle. A druhá část se týká potom kompenzací, tam čekám velkou debatu. Teďka ten zákon aktuálně umožňuje takzvanou náhradu skutečné škody, což je pouze, když to zjednoduším, zkažené maso nebo jídlo v restauraci nebo vylité pivo. Když se to pivo zkazí, opravdu žádné reálné náhrady pak není možné, pokud nejsou kompenzace vysoudit. My to chceme posunout do roviny minimálně buď to újmy, což je kompletní náhrada i nefinanční, anebo aspoň takzvané škody, což vlastně je náhrada těch nákladů, které ztratíte. Takže to, abyste viděli, že taky tam teďka jsme se hodně snažili, jinak byla tam třeba novela zákona o České národní bance, tak to jenom řeknu perličku. Já jsem navrhl zamítnout ten zákon, je tam opětovně nějaké uvolnění pravidel pro Českou národní banku kupovat na sekundárním trhu, to znamená na tom komerčním trhu dluhopisy, tak jsme tam vedli debatu s panem guvernérem Rusnokem o tom, že na tom primárním trhu, kde kupuje dluhopisy státu, tak tam začali nakupovat, myslím, že minulý rok, čínské státní dluhopisy, což je velice zábavné, takový malý trojský kůň, že se nám Čína jakýmkoliv tady možností kroků v malinko dostává do té České republiky z jakékoliv strany. Samozřejmě to je peklo, pokud budeme kupovat a legitimizovat tu jejich měnu, tak ji budeme posilovat dlouhodobě a to by nikdo neměl chtít. Bohužel to neprošlo, neprošly tam i některé pozměňovací návrhy od Adély, které se týkaly v rámci toho zákona prvního, toho depo, jak jsem říkal, ta elektronizace možnosti, a to je taky zábavná perlička. Adéla chtěla umožnit advokátní komoře, aby mohla, pokud bude chtít, dělat své vlastně hlasování na té své valné hromadě elektronicky. Pouze umožnit nějakou možnost, ale samozřejmě najednou se zvedla vlna odporu, zejména velkých advokátních kanceláří tady z Prahy, kteří nechtějí, jak jsem pochopil, aby mohli advokáti hlasovat třeba i z malé vesnice někde na Moravě. Tak bohužel, když jsme Adéle pomáhali, jak to šlo, tak to také neprošlo, ale opět bylo tam už jako de facto taková ta naše formace starostů a Pirátů a klubu, který máme s panem Láskou, takže tam to začíná fungovat, ale v tuhle chvíli ten senát je v tom ochromený, v tom, že to vlastně ty věci většinou neprochází z důvodu té druhé koalice. Tak já bych takhle asi k těm věcem, které proběhly, jestli mám ještě minutu, Dane, doufám, že nepřetahuju, když tak mě zabij. A poslední věc, jenom řeknu teď, poslední věc a končím, jo? 5 minut, aby to bylo. A teďka probíhají různé debaty o další žalobě na pana prezidenta z důvodu velezrady, jestli to nějak zaregistrovali. Já jenom k tomu komentuju. Já si myslím, že to nemůže ani projít, protože samozřejmě máme zkušenost, jsme už jednu žalobu vytvořili i já jsem to taky na tom se podílel. Ale bohužel to pak to zapadlo ve sněmovně, která pak z nás vlastně slovy paní Schillerové z nás vytvořila senátorskou špínu. Nicméně teďka v tuhle chvíli to otevřeli senátoři ODS, aby se malinko asi zviditelnili, ale pak pochopili, že to bohužel právně nemůžou dát, takže bude velká zábava nad tím. Já se na to moc těším, až tu žalobu připraví, jaký budeme projednávat. Ale malinko se obávám toho, že to bohužel neproběhne a v tuhle vládní koalici, která je ve sněmovně, to asi smysl ani nemá. 5 minut za mě over, je to v pořádku, Dané? Naprosto. Já ještě si dovolím reprodukovat tady dotaz, který padl v plénu. Připrav se, je to hutné. Místopředsedou našeho klubu je pan Kos, který je ve vztahu ke svému obvodu silně protipirátský. Uvědomujete si ten sport Kos versus Praha 11 a co s tím? Tak to je možná dotaz, který se už netýká přímo senátu samotného, ale budoucích nastávajících voleb.
To řešíme na úrovni volebního výboru, budeme teďka to řešit i vlastně o víkendu na republikovém výboru nějaké tyhle věci. Za mě osobně Láďa Kos má třeba hodně stejných názorů na ty věci, třeba ohledně té České národní banky. Tam on vlastně jediný de facto senátor a plus ti naši lidi z našeho klubu mi pomáhali. Takže v hodně tématech se potkáváme, těch ekonomických, po té hospodářském výboru. Samozřejmě druhá rovina potom je jeho práce v jeho senátním obvodě, to já nechci úplně tuhle chvíli jako nějakou formou komentovat, protože tam přímo na místě nejsem, ale já jsem tyhle reakce zaznamenal už možná rok a půl zpátky, takže vím, že tam nějaké tenze jsou, to tam úplně nefunguje. Bude to na prátek z jeho senátního obvodu, aby se potom k tomu postavili, až budou nějaké vyjednávání o nominacích do příštích senátních voleb, kterých myslím Láďa teďka už mu přijdou, takže tam asi bude nějaký prostor pro debatu a já ji očekávám a slibuju, že s Prahou se brzo budeme chtít za volební výbor spojit a projednat veškeré nominace. Myslím, že jsou tenze i u Renaty Chmelové, takže to nebude asi jenom pouze jeden senátor, takže to bude asi větší zábava. Moc ti děkuji za vhled do této reality. Další dotazy tady nejsou, takže s tím, že ve skutečnosti si nejenom nepřetáhl, ale i ušetřil nějakou minutku, tak ti strašně moc děkuji, Lukáši. Opět pevné nervy, hodně zdaru. Měj se, hezký večer. Taky, držte se Piráti, ahoj, ahoj. Ahoj. A já tady teď vítám Viktora Mahryka, předsedu zastupitelského klubu hlavního města Prahy, respektive Pirátů na hlavním městě Praze, a dávám mu slovo. Ahoj, Viktore. Ahoj všichni, zdravím vás. Já jsem si zase opět připravil prezentaci. Nevím, jestli mi bude fungovat, ale snad se to podaří. Tak, a jestli teďka vidíte prezentaci. Je to vidět? Ne. Není. Je to vidět, jenom není v prezentačním módu. Jo, tak to je špatný, protože to... Já už to v prezentačním módu vidím. Tak to zkusíme znova. Nebo zkusím to spustit znova od začátku. Co teď? Teď nevidíme prezentaci vůbec. Tak úplně od začátku to udělám. A teď už to musí běžet. Ano, teď už tam to máš v prezentačním módu, můžeš čilet do toho. Super, tak děkuju za potvrzení. Přináším tedy opět pravidelný report, začneme životním prostředím. Byla schválena podrobná studie zásobování sítěmi technické infrastruktury pro rozvojové území Bubny Zápry. Má prověřit varianty zásobování sítěmi a napojení na odpadní teplo z Účovky na Císařském ostrově. Tady k tomuhle tomu bych řekl, že je to velmi zajímavý projekt, kdy se bere zbytkové teplo z ústřední čističky vod. Je tam tuším rozdíl 3 stupně oproti voda, která tam vlastně vtéká, ta odpadní, oproti té okolní. Takže tyhle 3 stupně se dají využít právě k vytápění, ke generování energie. A tenhle ten projekt vykopl vlastně náš příznivec, myslím, že není člen Pirátů, Daniel Petrásek, kterého máme v dozorčí radě kolektorů. A je to tedy projekt spojený i s kolektory. Původně Daniel Petrásek má na starosti tenhle ten samý projekt, akorát, že se týká Prahy 6, vede na Julisku a potom výhledově i dál do Vokovic. A ty Bubny Zátory je vlastně postavený na stejném principu, akorát, že ta trubka jde na druhou stranu. Ale to je ta věc, co dělá náš spřízněnec z Prahy 6 a tímto bych ho tady rád vyzdvihnul za dobrou práci, kterou na tomhle tom projektu odvádí a i vlastně tím šíří naše dobré jméno skrze kolektory. Tak, pak tady mám pár bodů z územního rozvoje. Takže na zastupitelstvu jsme schválili změnu územního plánu pro metro D, čili tím pádem ta trasa D získala už svou konečnou podobu. Dále jsme schválili, to bylo tuším na radě, koncepční studii k Revoluční ulici. Praha přistoupila k memorandu o společném zájmu na rozvoji Davidského kampusu. Tohle memorandum už bylo podepsáno v roce 2015 vysokými školami, které tam působí, a městskou částí. A teďka se k tomu tedy připojilo i hlavní město Praha.
a schválil se architektonický, urbanistický a technický koncept pro plánované investice do projektu terminál Smíchovské nádraží. Takže tam už se to taky tříbí. A další zpráva, že město chystá jednotná pravidla pro kontribuce investorů. Náměstek Hlaváček s tímhletím postupně seznamuje městské části, odbornou veřejnost a už vlastně představil tenhle ten projekt přes kemp nějaké debatě i pro širokou veřejnost. Takže tady potom na tom odkazu nebo na Facebooku kempu můžete najít záznam z té debaty ke kontribucím. Pokud k tomu budete mít nějaké poznámky, připomínky, dejte nám vědět, asi zejména Tomášovi Murňákovi, který to potom vypořádá z kanceláří náměstka Hlaváčka. IT a Smart City. Vybrali jsme 13 nejlepších týmů, které v soutěži na Kopní Prahu postoupily do finálového kola. Byl schválen dotační podpora pro vesmírný inkubátor ESA BITS ve spolupráci s Czech Investem. Pokračujeme v přípravách pilotu sponzorovaného bike sharingu. A rozjel se pilotní projekt čištění vzduchu v dopravně zatížených lokalitách. A závěrem tohoto slajdu bych vás rád pozval na hackatony. Jedná se jednak o hackathon Green Hack, který se týká životního prostředí, a Cassine Hackathon, ten se týká vesmíru, a oba by měly proběhnout v červnu. Tak, pak tady máme bydlení. Konečně po 17 letech má Praha novou strategii rozvoje dostupného bydlení. Podrobnosti jsou na Facebooku Adama Zábranského. Pronajali jsme dva byty organizaci Bona. A ta organizace v nich bude provozovat chráněné bydlení. Jde o dílčí kroky v rámci reformy psychiatrické péče. Schválili jsme spuštění městské nájemní agentury. To jste možná zaznamenali, protože jsme k tomu chytli tak trošku zase vlnu dezinformací od opozičních stran. Ale ta agentura, co bude dělat, je, že pokud máte byt a chcete mít, chcete ho využít na nějakou jako prospěšnou činnost, ale zároveň chcete vybírat nájemné, jo? Ale nechcete prostě komerční nájemné, ale řekněme i nižší, s tím, že víte, že ten byt je o něj postaráno a že slouží pro dobrou věc, tak ho můžete pronajmout skrze tu městskou nájemní agenturu. Ta vám zajistí, že se vybere nájemný a že ten byt nebude úplně, nebude třeba zničen, že tam budou prostě nějaký slušní klienti. Dále se uvolnilo 84 milionů na rozšíření městského bytového fondu, spravovaného městskými částmi. Takže 50 milionů jde na výstavbu bytového domu se 13 byty na Praze z Braslav, zbývající peníze na opravu 53 bytů spravovaných Prahou 3 a Prahou 10. Školství a sport. Tak, máme konečně prošel tisk, který říká, že vejce ve školních jídelnách už budou pouze z bezklecových chovů, což je super zpráva pro slepičky. Jinak k tomu taková jako vtipná věc. Před zastupitelstvem dubnovým, tak myslím, že Radomír Nepil nám napsal, že na zastupitelstvu budou chtít řešit tři nejdůležitější pražská témata, to jsou vejce z bezklecových chovů, javor a to třetí se mi vypadlo. Myslím, že zdražení MHD. Tak, vyhodnotili jsme první ročník soutěže Pražské sluchátko pro učitele, kteří se příkladně snaží inovovat distanční výuku. Vysoutěžili jsme 9000 kusů plivacích PCR testů pro nižší ročníky našich gymnázií, abychom tuto metodu odpilotovali. Možná jste zaznamenali jako diskuzi o tom, že ve školách jednak nejsou testy, ale jednak se tam testuje antigenními testy, které nejsou úplně spolehlivé.
a že by bylo lepší, kdyby se dělal takzvaný PCR pooling, nebo že se třeba celá třída otestuje a celá třída se vyhodnotí v rámci jednoho vzorku. Pokud by byl pozitivní, tak pak se už testují samozřejmě individuálně jednotliví žáci, ale pokud by to bylo negativní, tak tím otestujete celou třídu a bude to možná ještě levnější než ty antigenní testy. Tak, začali jsme soutěže dodavatele na výstavbu nové základní školy v Šeberově. Schválili jsme 8 milionů dotaci pro letošní provoz kampusu Hybernská. Také máme schválený plán rozvoje pražského sportu do roku 2032, který má 200 úzky popsaných stran, takže můžete posilovat už jenom, když si to zvednete, tu složku. Také zastupitelstvo schválilo 318 milionů pro pražské sportovce v rámci letošních sportovních grantů a souhlasili jsme s podnájmem dělíčku fotbalovému klubu Pardubice, který už tam teďka trénuje a myslím, že i hraje ligu. V oblasti transparence jsme spustili aplikaci, která ukazuje data o zakázkách zadávaných Prahou. A Praha je v této věci první v České republice, žádné jiné město ani úřad to nedělá zatím. A sociální péče a zdravotnictví, tak plníme program vrácení obyvatel Prahy zpět do hlavního města, neboli snažíme se dostat seniory ze Svojšic, Terezína, Horní Poustevny, Krásné Lípy, Odlochovic a Zvíkovecké Kytičky. Tato zařízení se zapojí do projektu financovaného z prostředků Evropského sociálního fondu, jehož cílem je podpořit proces transformace sociálních služeb a rozšířit kapacitu a flexibilitu služeb komunitního charakteru. V O2 aréně se spustila vakcinace pod hlavičkou Ministerstva zdravotnictví. Na druhou stranu, vzhledem k nedostatku vakcín, je Praha nucena uzavřít malá vakcinační centra. Je to z požadavku Ministerstva zdravotnictví. Ten seznam uzavřených vakcinačních center najdete na Facebooku sociálního KETu. A informace o vakcinaci můžete sledovat na platformě golemio.cz. Vyhlašujeme granty hlavního města Prahy, program podpory registrovaných sociálních služeb poskytovaných občanům hlavního města Prahy pro rok 2021, doplňková síť 2, termín do 3.6.2018, od 3.6. do 8.6. Na Mariánském náměstí se otevřelo nové odběrové místo, testuje se mimo jiné metodou PCR vzorkem ze slin, objednat se můžete na stránce pražské polikliniky a Praha pomáhá seniorům s omezenou pohyblivostí, aby se mohli dostat na očkování, vozí mikrobusy na zavolání. Tuším, že to je, že pokud je vám více jak 70, tak pokud máte nějaké problémy s pohybovým aparátem, tak to máte zdarma. A pokud je vám více než 80, tak to máte zdarma za všech okolností. A odvezu vás tam i zpět. Pak mám tady ještě pár bodů z různých gescí. Jednak možná jste zaznamenali, že Praha mění ceny jízdného v MHD. Je to na základě požadavku Středočeského kraje, který chtěl zdražit jízdné. Dotklo se to klasických jízdenek v Praze a my jsme tam ještě prosadili dvě důležité věci. Jednak nízkopříjmové skupiny, které jsou v nouzi, tak mají slevu na předplacené jízdné. A dále jsme zařídili, aby byl capping, denní capping, aby to jízdné nepřesáhlo 120 korun na den, pokud budete nakupovat přes lítačku. Praha má nepolitický pořad Pražská zastavení, můžete se na ně podívat na Facebooku Prahy. Když se podíváte na playlisty, tak je tam pořad Pražská zastavení. Je tam prvních, tuším, 5 epizod, kdy myslím, že 2 jsou o nové radnici. Jedna se týká
Paláce Adria a třetí se týká rezidence primátora. Takže pokud jste nikdy nebyli v rezidenci primátora, můžete nahlédnout alespoň skrze video. Otevřel se zeleninový trh v hale 22 v Pražské tržnici a po úspěchu cyklodepa na Florenci se bude otvírat další cyklodepo na Andělu. Možná, že už se tak i dokonce stalo. Nejsem si teďka jistý. Stejně jako na Florenci je to tam pod mostem. A podnikatelé sídlící v prostorách hlavního města Prahy mohou do konce května žádat o slevu na nájemném. Dělá se to přes realitní portál Prahy. Tak, to je z mé strany všechno. Děkuji vám za pozornost a těším se na dotazy. Já ti moc děkuji, Viktore. Mám tady jeden dotaz od Honzy Lejčka ke sportu. Nevíme, jak je na tom FK Viktoria Žižkov z Prahy 3 a jak je na tom teda bourání, respektive nebourání fotbalového stadionu kousek od hlavního nádraží, jejich tedy. Jaká je tam situace? Bohužel se k tomu úplně nemůžu vyjádřit, neznám tu aktuální situaci. Mně se to teďka řešilo na zastupitelstvu Prahy 3 a Prahy 3, dopadlo to špatně. Myslím, že to dopadlo tak, že Viktorka Žižkov končí, ale je to spíš dotaz na Piráty z Prahy 3. Tak omlouvám se, nemám k tomu úplně detailní informace. Díky moc za pokus o zodpovězení. Další otázku tady nemáme. Zároveň tady už se nám plní místnost dalšími, to znamená další program od 20.10 jsou seniori na palubě. A já bych ti proto, Viktore, moc poděkoval za velice vyčerpávající report a stejně jako všechny ostatní i tebe zvu potom do Jitsi hospody, kde si můžeme ještě neformálně popovídat o těchto těch věcech, protože ty jsou enormně zajímavé pro všechny Pražany. Jo, díky, mějte se fajn, hezký večer. Děkuju, ahoj. A vítám tady Jirku Fiedlera a Irenu Kouckou. Prosím, řekněte si, kdo z vás si vezme slovo k bodu seniori na palubě. Ireno? Dobrý večer, děkuji za slovo, děkuji za pozvání a my jsme se s Jiřím dohodli, že budeme mluvit oba a že si ten čas těch 5 minut rozdělíme přesně na polovinu, tak to se nám určitě nepodaří, ale uděláme pro to maximum. Já jsem z Modřan, kde jsem se někdy počátkem roku seznámila přes Piráty, kteří mi pomáhají při vaření potřebným, což tak jako jednou za týden tady dělám, s projektem, mezigeneračním projektem Seniori na palubě a někdy v únoru potom jsem se tady nalodila a začala práce na seniorském programu, na kterém vlastně se dá říct, že se svým způsobem podílala řada dalších seniorů, protože jsme se dvakrát sešli, stanovili jsme si nějaké priority, zjistili jsme, že jsme velmi různorodí a že těch priorit je velmi mnoho a ty jsme potom v té užší skupince se snažili zpracovat a díky velké pomoci Olgy a Zuzany vznikl dokument, který teď doufáme, budeme moci ještě jednou seniorům předložit. Tak z těch priorit možná je zajímavé, že hodně lidí zdůrazňovalo tedy nutnost i toho mezigeneračního soužití, celoživotního vzdělávání a také tedy udržitelných důchodů a v neposlední řadě i nutnost strategie pro zaměstnávání lidí nad 50 let, protože už jich se vlastně týká potom ta další životní etapa. Ale program není jediná věc, kterou se zabýváme na palubě. My si tam zveme jednotlivé poslance, kteří jsou, musím říct, velmi vstřícní, což bych chtěla kvitovat s povděkem, že na naše pozvánky reagují vesměs kladně. Už jsme jich takhle pár poznali a další jsou před námi, tak to je vždy velmi, velmi zajímavé a podnětné. Pak také probíhají konverzační kurzy v angličtině, ve francouzštině a dokonce se chystáme tuto neděli na první živý výlet. Budeme na Konopiště v nějakém menším hloučku a doufám, že to je jenom začátek řady dalších aktivit. Měla bych ještě zmínit mezigeneraci, což je nesmírně zajímavý projekt, který realizuje Lenka Nováková od nás s Tomášem Gutem Jarkovským a jsou to takové řízené debaty, kdy lidé mají 1 minutu na vyjádření svého názoru a následně je to oponováno
takže se přitom všichni vždycky hodně zapotíme, ale je to velmi poznášející. Takže já bych asi u tohohle skončila a předala bych slovo Jiřímu. Dobrý večer, děkuji za slovo. Ona to Irena perfektně řekla, že jo? Takže já vlastně mám ušetřenou práci, že nemám co dodat. Tak já bych jenom řekl pár slov o sobě a pak bych něco řekl o tom anti-hoax týmu. Tak já už asi 3 roky jsem ve styku s Piráty na Praji 4, že jo? Honzu Horu znám a další teda. A nějak jsem se do některých věcí zapojil, no a teď jsem se zapojil teda do těch seniorů na palubě a tam teda jsem se zapojil do toho anti-hoax týmu, spolupracoval jsem na tom zpracování toho košíku lží, kromě toho ještě občas Nela Melicharová mě napíše, zrovna včera jsem ještě doporučoval nějakým textu něco upravit, takže takhle si nějak snažím pomáhat, kde můžu, nebudu dál mluvit, kdybyste měli dotaz, tak já ho teda zodpovím. Děkuji moc. My podle všeho nemáme teďka dotazy rozhodně ne v tom chatu. Já bych se asi zeptal za sebe, protože Senioři na palubě jsou vlastně celopubliková iniciativa. Mě by zajímalo, jak jste početní a nakolik jste různorodí vlastně, když se vezme jenom ta pražská půda. Jestli nějak někde výrazně vyčnívá účast z některé městské části, nebo případně jestli v tom pražském kontextu nějak dominuje nějaké konkrétní téma, jako právě pražské. No, jestli můžu já říct, já jsem si teda žádnou statistiku nevedl, zúčastnil se pravidelně těch našich věcí, to by jistě Irena potvrdila, tak tam je vždycky vidět, kolik lidí tam je, že jo, někdy je třeba 20, teď naposledy jsme byli jenom 4, což na té poslední seniorském podpalubí, to nás trošku překvapilo, ale to bylo zrovna ten den, jak poslanci šíleli ve sněmovně kvůli Vrběticím a tak dále, tak možná někdo usoudil, že to je zajímavější než seniorské podpalubí, ale většinou bych řekl, je tam tak 15-20 lidí, že jo, Ireno, asi tak. No, já myslím, že to Jirka říká přesně, a že někdy dokonce na nějakých těch setkáních s poslanci bylo, myslím, i přes 30 lidí, že ten zájem jako je. A co je jako fajn na tom online systému, je, že se vlastně mohou zúčastnit, ono to má řadu nevýhod, že jo, ale můžou se zúčastnit lidé i z jiných měst. A na některých těch debatách jsou vlastně přítomni i lidé z jiných zemí, Češi třeba žijící v Bruselu, jako mi známí a další, takže to má jako, myslím, docela značnou přidanou hodnotu, zajímavou. Ale myslím si, že jak se začne rozvolňovat teda ta opatření a jak začne být větší teplo, tak se přece jenom budeme muset s tím nějak popasovat a hledat ještě jiné formy než ten online systém. No, to nás ale čeká všechny. Je to přesně tak. Čeká nás to všechny. Dobrá. Já tím pádem vám moc poděkuju za tohle vaše představení. Věřím, že si vlastně takovéhle okénko budeme si moci dělat pravidelně. Buď to po každé, nebo téměř po každé. A těším se, až se potkáme třeba i osobně na nějaké takové akci. Díky moc. Díky za pozvání. Naschledanou. Mějte se krásně. Hezký večer. A já mezi námi vítám Blanku Hrvátovou a Lindu Neubergovou a taky Simču Hrvátovou. Ahoj. A ahoj. Ty nám přišli představit právě personální tým Praha, který jsem anoncoval na začátku ve vstupu pražského předsednictva. Proto teďka předávám slovo Blance, aby představila tým, představila vizi a kam směřujeme. Tak ahoj, já děkuju za pozvání. Pro ty, kdo mě nezná, tak já se jmenuji Blanka Charvátová a jsem tady teda dneska, abych vám představila nově vznikající personální tým Praha. Vlastně jeho ustavující schůze byla minulý čtvrtek, já jsem se stala jeho vedoucí, můj zástupkyně je Linda Neubergová a Simona Bártová nás tak koordinuje, abychom správně fungovali.
Spolupracujeme s naším PKS a s našimi koordinátory Pavlem Buršíkem a Davidem Raušerem. Tady za tu spolupráci bych vám chtěla poděkovat, protože zatím všechno funguje bezvadně a šlape nám to tak, jak má. A co si vlastně klademe za cíl, tak je nějaká ta práce s lidmi, personální práce tady uvnitř našeho krajského sdružení. Chceme pracovat na práci s dobrovolníky, to je teďka náš asi nejviditelnější výstup pravidelné páteční schůzky dobrovolnického týmu. Další schůze bude právě zítra od 5 hodin na JITSI, takže kdo třeba nás ještě neznáte a chtěli byste diskutovat o tom, jak zapojovat dobrovolníky, jak pracovat s nováčky v MSKách, tak doražte, budeme rádi. Jsme otevření všem novým zájemcům a pokud nás chcete kontaktovat, tak můžete třeba na Zulipu. Máme vlákno, které se jmenuje Personální tým Praha. Fungujeme na Facebooku ve skupině práce s lidmi. Můžete napsat mě, Lindě, Simoně, můžete napsat do Messenger mail, jakýmkoliv způsobem nás můžete kontaktovat. A vlastně, jak jsem říkala, zítra máme ten dobrovolnický tým, dále se chceme věnovat oblastem, jako je vzdělávání členů. Určitě chceme i pracovat na zlepšení vnitřní komunikace mezi námi, do toho patří i třeba mediace a krizová komunikace. Máme z jedních cílů je i třeba vyhledávání vhodných kandidátů do různých voleb, nejen do těch senátních, protože prostě je to věc, která tady byla třeba lehce zanedbávaná, je třeba na tom dále pracovat. Těch věcí, kterých se chceme věnovat, je poměrně dost. Pokud opravdu vás zajímá ta naše činnost, tak se možná podívejte na Zulip, kde to máme rozepsané. A i tam se nyní domlouváme na naší další schůzi personálního týmu. A pokud vás to zajímá, tak já vás na ní zvu, abyste přišli a diskutovali s námi a případně se stali členy našeho týmu. Tak a to je za mě všechno. A teďka předám slovo Lindě, aby vám taky něco málo řekla. Děkuju. Tak já taky děkuju za slovo. Já jsem chtěla jenom doplnit Blanku, že vlastně tato skupina sice vznikla jako oficiálně teďka, ale v podstatě už rok a půl se jako vyvíjí a pracuje se v ní a v podstatě vznikla díky nějakým pocitům nedostatků v personalistické práce. My jsme se nějakým způsobem spojili, setkávali jsme se na magistrátu, měli jsme záštitu Martinu Ardenovi, který nám s tím pomáhal. A v podstatě vznikly nějaké činnosti, vznikl i PirateCon, který byl v červnu minulého roku a v podstatě díky PKS, novému PKSku jsme se nějakým způsobem posunuli k tomu, aby jsme se zoficiálnili. A ještě předám slovo tady Simoně. Díky. Tak ahoj, já ještě mám poslední slovo. My jsme vlastně, ten tým je vlastně taková kombinace dobrovolnický práce a profesionální, takže samozřejmě mezi námi jsme jako objevilo několik personalistů, který jsou profesionální, pár mediátorů, jsou tam lidi, kteří mají trénink jako v coachingu a podobně. A takže my bychom byli rádi, kdyby třeba mezi váma na MSku nebo kdekoliv se někdo takhle objevil, jakoby profesionál, ať se k nám přidá. I to samozřejmě tyto naši kolegové profesionálové se nabídli, že budou ty věci zatím vykonávat dobrovolnicky. A pak je tam ještě druhý aspekt a to je práce na MSku, kde se vlastně do práce týmu můžete zapojit úplně stejně, jako když jste dělali, kdo dělá koordinátora, tak většinou chodí na dobrovolnický tým, nebo jakoby vlastně tu práci z nováčky a to všechno do toho patří. Vlastně je to takové propojení skrz na skrz krajským sdružením. A je to tak, že vám vlastně, není to něco, že zase budeme vymýšlet nějakou novou práci, je to naopak takovej, jak bych to řekla, dobrovolnický support aparátu, který tady je. Děkujem. A jsme hrozně rádi, že to funguje a že se nám to začíná jakoby pěkně dávat dohromady. A možná ještě řeknu jednu věc, že určitě náš cíl není někomu konkurovat, ale hlavně spolupracovat s MSKama, s PKSkem, s Korošema, s POčkem, protože to rozhodně není o tom, že bychom tady opravdu najednou vznikli a chtěli něco hrozně rozhodovat. Prostě je to spíš o tom, doplnění do toho systému, aby nám to fungovalo. A samozřejmě nejenom my tři, ale v základně ty skupiny jsou takový lidi jako Petr Friedrich, Nela Gottmanová, Míša Skalníková a ještě další. A omlouvám se teda tím, co jsem je nejmenovala, ale je tam spousta těch lidí. Děkuju. A Bobo, hlavně Bobo, díky. V současné době je asi 20 členů zakládajících, který jako se, jako zejména se jde o tu dobrovolnickou činnost, ale je tam ještě
třeba i průzkumy, viď, jako spousta věcí, které máme v plánu. Díky. Děkujeme. Děkuji moc za tohle představení. Blanko, chceš něco dodat? Teď zase... Já si myslím, že pro tuto chvíli jsme asi řekli všechno. Jestli opravdu ostatní zajímá naše činnost a chtěli by třeba aspoň nakouknout do toho, co děláme, tak prostě ať se ozvou, přijdou na naší schůzi a my je uvítáme. Super, děkuji moc. Já položím jednu otázku. V tom vašem týmu teď je nějakým způsobem podchycené, aby se na vás vlastně stejným způsobem a stejně rychle, snadno a účinně mohl obrátit kdokoliv i z jako místních sdružení. Mě jde hlavně teda o to, že tady Lindu znám, vím, z které městské části si ty Blanko, z které městské části je Simona a Bobo, ale jak jsou na tom ty ostatní? Co by měli udělat ty ostatní, kteří třeba ještě teďka nemají zástupce v PTP? Tak v prvé řadě máme vlákno na tom Zulipu, takže kdokoliv může přijít tam a najít si personální tým Praha a tam nás může oslovit. Samozřejmě i nás konkrétně si může najít na Zulipu nebo klidně prostě na Facebooku, jsme všichni tři fungujeme. Máme klasicky pirátské e-maily blanka.charvatová@pirati.cz. Prostě těch možností je spousta, já komunikuji i na fóru, takže i když si mě najdete na fóru, pošlete mi třeba soukromou zprávu, samozřejmě odpovím. Do budoucna, až se nám podaří doběhnout ten formalizační proces celý, tak budeme mít i na fórum svoje subfórum, takže i tam nás bude možné kontaktovat. Já si myslím, že těch možností je spousta a věřím, že pokud nás budete chtít kontaktovat, tak se to povede. Jako opravdu nebojte se, napište, budu moc ráda, když se ozvete. Já děkuji za odpověď a díky za váš čas. Věřím, že na příštích schůzích se budete vlastně ukazovat nadále a budete mít své okénko úplně stejně jako ostatní týmy, které v Praze fungují. Díky moc. My děkujeme a mějte se hezký večer. Ahoj. Ahoj. Tak. Tím jsme se dostali na konec dnešního programu dnešního zasedání a protože se čas nachýlil, máme téměř 8:30 a to znamená 2,5hodinový maraton. Já se za předsednictvo Krajského sdružení Praha loučím. Přeji vám krásný večer. Zvu ty z vás, kteří si chtějí neformálně popovídat o pražských věcech, aby se ukázali na Jitsi Pirátské hospodě. Za chvilku se tam připojíme i někteří z nás. Takže krásný večer, mějte se a ahoj zhruba za měsíc.